To jeste knedlíky. Vypněte fotbal. Domlaskněte kuželku. A dokoukejte vaší oblíbenou telenovelu. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nátřes. Informační nátřes. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganze Čechyše Polk i stajné simulantní pande. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Tak já už jsem rád, že se nám připojil Vítek se svým hostem, s panem VK. Takže Vítku, dobrý den, i pane VK, dobrý den i vám. Vítám vás ve vysílání. Ahoj Petře, zdravím tě, zdravím všechny posluchače, čtenáře Aeronetu a i tebe VK, ahoj. Já tě také zdravím Vítku, také zdravím do studia a všechny čtenáře a posluchače. Já doufám, že to dneska bude zajímavý, že lidé si najdou čas, aby vyslechli nové informace, které se udály za poslední týden. Takže přeji všem krásný pěkný večer. Já jenom připomenu, že my jsme se tak trošku těšili, že v létě bude okurková sezóna, ale bohužel tomu tak není, protože i v tomto létě se něco děje, což je poměrně kontrastní s tím, co se třeba nedělo i minulé nebo předminulé léto, i když v rámci migrační krize a těchto navazujících otázek a problémů, kterým Evropa aktuálně čelí, tak jsme tady měli ty problémy pořád i v létě minulý a předminulý rok, přece jenom Středozemní moře je teplé. To znamená, že poskytuje velmi dobré podmínky pro plavbu, přeplavávání právě migrantů, pokud se samozřejmě nelodí na taxík, který je zadarmo doveze do Itálie. Nicméně pořád v tom létě se něco děje, ta okurková sezóna tak trošku mizí, tak doufejme, že třeba i budeme mít čas někdy třeba se zaměřit i na takové, řekněme, věci hloubějšího charakteru. Ale dnešnímu týdnu vévodily dvě zásadní události světového významu. Setkání Donalda Trumpa s Vladimírem Putinem ve finských Helsinkách a vítězství afrických černochů za francouzský tým Naft Chorvaty v rámci světového šampionátu ve fotbale. Následující pasáž si vypůjčím od pana Števce. Je to skutečně zvláštní, ale ani jedno české mainstreamové médium neoslavuje Donalda s Putinem a neděkuje jim za obrovský přínos k uvolnění uměle vytvářeného a udržovaného napětí osudově směrujícího minimálně Evropu k nukleární válce. Všude jenom zesměšňování, spochybňování nebo přímo pomluvy nebo urážky. Plytké komentáře, klouzající po povrchu helsinského setkání bez snahy pochopit jeho potenciálně obrovský význam nejen pro Spojené státy a Rusko, ale i pro celý svět. Proč v České republice na toto téma dostávají i ve veřejnoprávních médiích největší prostor překlady nenávistných vyjádření typu lidí jako zombie Albrightova, šíleného McCaina
anebo zhrzeného a Trumpem vykopnutého bývalého ředitele CIA Johna Brennana. Proč jsou na prvních stránkách uveřejňované nerealistické fantazie pomatenců typu Jefina Fištejna anebo Tomáše Klvani, místo seriózních komentářů skutečných odborníků na mezinárodní politiku a právo? A proč česká média tak vehementně hájí zájmy amerického vojensko-průmyslového komplexu? Kdo to platí, komu to má sloužit ku prospěchu a kdo má zájem na tom, aby se z Evropy stala na dalších tisíc let neobyvatelná poušť plná radioaktivních ruin. Nejen o tom si budeme povídat v dnešním pořadu s panem VK, šéfredaktorem Ironetu, portálu Ironet, ale samozřejmě dojde i na řadu dalších témat. Tak VK, jak by si hodnotil schůzku Donalda Trumpa a Vladimíra Putina, kdy mnozí dělali nebo vyvíjeli veškeré aktivity snující k tomu, aby se ta schůzka vůbec neuskutečnila, aby k této schůzce vůbec nedošlo. Jde podle tebe o přelomovou schůzku, přelomový okamžik historie mezi dvěma jadernými velmocemi, anebo řekněme o formální setkání s velmi nekonkrétními, řekněme mlhavými výsledky? Co o tom víme? Ta schůzka byla důležitá hlavně v tom, že vůbec proběhla. Já bych žádný jiný větší přesah v tom symbolu, který byl vyslán, vůbec ani neviděl, protože už to samo o sobě, že ta schůzka proběhla, je obrovským vítězstvím Donalda Trumpa nad svými vlastními, já nebudu říkat nepřáteli, ale vlastními spolupracovníky v jeho nejbližším okolí. To znamená, mluvím především o lidech v republikánské straně. Republikáni jsou ve schizofrení, naprosto, můžeme o tom mluvit úplně otevřeně, v naprosto schizofrénní situaci. Republikánská strana kdysi, ještě kdybyste se zeptali kohokoliv před nějakými 20 lety, kdo nebo co je to republikánská strana, tak by vám řekli, to jsou kovaní neokoni. To jsou neokoni, to jsou jestřáby, ti, kteří chtějí války a tak dále a tak dále. V dnešní době ovšem můžeme říct, že republikánská strana je stranou jednoho muže, Donalda Trumpa. Ovšem, aby to nebylo opravdu tak normální, aby to bylo paradoxní, tak je to strana, která ho nenávidí. Mluvím o vedení republikánské strany, nikoliv o republikánských voličích, kteří ho tam dostali, tam, kde teď je. To je ta schizofrenie. To schizofrenní nastavení republikánské strany. Něco podobného se teď odehrává ve hnutí ANO Andreje Babiše, kterého čeká stejný osud, ale trochu v obráceném gardu. To, co probíhá uvnitř hnutí, ano. Ale to se k tomu možná dostaneme, teď nebudeme odbíhat. Donald Trump tím, že si vydupal schůzku s Vladimirem Putinem, tak do značné míry zvedl ten koberec, ten splesnivělý, zatuchlý, vlhký koberec a ukázal, co je pod ním. Šváby, červy, žížaly, odporná směs nejrůznějších živočichů, nejrůznějšího hmyzu, který se začal komíhat a začal šílet, protože na něj začaly dopadat přímé sluneční paprsky. Donald Trump tím, že se setkal s Vladimirem Putinem, tak nadzvedl koberec neokonu. Proto vidíte všude v západních médiích, to není jenom v České republice, to je i tady v Německu, to je úplně všude, teď na západě, když se podíváte do novin, si otevřete Guardian a máte tam černý na bílým, všechno. Všichni označují Donalda Trumpa jako pomalu za zrádce nejenom svého vlastního národa, Američanů, ale za zrádce jakýchsi zase opět transatlantických hodnot, jakýchsi souručenství. A nikdo si vlastně nechce položit na mainstreamových serverech tu hlavní otázku, kde se to bere v západních médiích, mainstreamových médiích, že jsou takhle nastavená. No a tím se dostáváme k odpovědi, o které hovoříme velmi často, ale častokrát si nedokážeme sídat do souvislosti tu odpověď. Média na západě jsou dneska vlastněny úzkými kruhy rodin, které bychom spočítali možná na prstech jedné ruky. Rodiny, které ovládají veškerá západní média skrze informační portály, skrze tiskové agentury, skrze velkou trojku AP, AFP, Reuters. A pokud takhle malý okruh lidí kontroluje veškerá nebo většinu 99% mainstreamových médií, tak to znamená, že všechna média mají stejné marionetové vedení na šňůrách.
A všechna média jedou stejnou politickou zakázku. Z toho aspoň vidíte, to je ten důkaz, že neexistuje něco, co by se dalo nazvat nezávislá mainstreamová média. Je to naprostý nesmysl. Něco takového už neexistuje. Dnes, v dnešní době, nezávislá média jsou pouze ta média, která horko těžko fungují a jsou v přímém propojení s koncovým spotřebitelem, s uživatelem, se zákazníkem, se čtenářem, s divákem, s posluchačem. Protože v této přímé vazbě není žádný prostředník. Není tam žádný mecenáš, není tam žádný oligarcha, není tam loutkovodič, který na šňůrách tahá za jednotlivé pohyblivé aparatury marionety. Nikdo takový tam není. A z tohoto důvodu, teď mluvím samozřejmě, toto jsou příklady alternativy, takže proto z tohoto důvodu dochází k posilování útoků proti alternativě, ale nejenom v České republice a já nevím, na Slovensku a v dalších zemích, ale v celém takzvaném západním světě. Všude tam, kde tito zmínění neokonzervativci a systém takzvaného západního řízení kontroluje informační prostor. A nemá to nic společného s tím, jestli je nějaká televize veřejnoprávní, nebo je soukromá, nebo je zprivatizovaná, nebo je polostátní, protože ať si pustíte jakoukoliv televizi, tak z ní se linou úplně stejné informace. A jediné informace, které nejsou stejné, které jsou jiné, jsou z nezávislých alternativních zdrojů a serverů. Z tohoto důvodu, jak jsem předpovídal, bohužel, už minulý rok před Vánoci, alternativa v roce 2018 bude čelit obrovským problémům, bude více než kdykoliv předtím terčem v scénách o umlčení, o likvidaci a bude vyvíjena snaha na, řekněme, odstranění vlivu alternativních médií z dostupnosti a, řekněme, z onoho informačního prostoru takzvaných nových médií, nebo to, čemu se dnes říká nová média. Jsou na to různé studie, jsou na to různé eseje, mainstreamoví novináři pořádají veřejné diskuzní panely, kde probírají důvody propadu důvěryhodnosti a vzrůstu krize důvěry takzvaných tradičních mainstreamových médií. Různí pánové Břešťanové mají na YouTube několik komentářů, mají tam diskuzní panely, kde pomlouvají Aeronet a tak dále si můžete najít. Různí Kundrové, kteří už na úrovni trestní žalovatelnosti roznášejí informace ve slovenských médiích o občanech České republiky, nazývají je hochštapler jenom kvůli tomu, že spolupracují s naším serverem a tak dále. Takže to už jsou útoky, které vedou, nebo které jsou vyvíjeny na takové úrovni, kdy už je jasné a zřejmé, že nezbývají naprosto žádné jiné procesní nástroje, jak si zachovat vliv pro mainstreamová média v takzvaném informačním prostoru, než je přímá likvidace alternativních médií v prostoru Evropy. A protože Evropská unie se začala takzvanými, zase v uvozovkách, proruskými médii právě zabývat na summitu Evropské unie, který právě proběhl, tak to znamená, že tato otázka trápí nejenom aparátčíky České republice a lidi okolo různých oligarchů, ale trápí tento problém i vedení Evropské unie jako takové. Protože ten problém není izolovaný jenom na země bývalé východní Evropy nebo střední Evropy a zemí V4 a tak dále a tak dále. Takže výsledek jednání mezi Donaldem Trumpem a Vladimírem Putinem, konec konců, když se na něj podíváme, tak tam nedošlo k žádnému obrovskému průlomu, nebo že by se dohodlo nějaké fantastické, převratné, já nevím, zakončení nepřátelství, nic takového k tomu nedošlo, ani nemohlo dojít, ale vítězství Donalda Trumpa spočívá v tom, že k té schůzce vůbec došlo. To je největší vítězství. A že to bude mít hodně těžké, to ukazuje i
to, co nastalo po příjezdu Donalda Trumpa domů, kdy okamžitě, v podstatě ten samý den, když se vrátil, tak byl donucen udělat tiskové prohlášení, kde řekl, že se v Moskvě, tedy v Moskvě v Helsinkách, že se přeřekl, když řekl, že Rusko nezasahovalo do volebního procesu v roce 2016, to znamená, že neovlivnilo ruské volby. Prý to byl přeřek a Donald Trump to právě zdůvodňoval tím, že se přeřekl. No proč? Protože lidé, kteří jsou okolo něho, to znamená ti neokoni, se okolo něho seběhli, začali mu vyhrožovat jeho rodině, jeho dětem a on musel toto odvolat. Takže si nemyslete, že Donald Trump je nějakým prezidentem, nějakým gosudárem, který má všechno pod palcem. On je de facto, jemu vyhrožují zleva, zprava, zepředu, zezadu, opět a znovu přes jeho rodinu. Se podívejte na ty útoky proti jeho dětem, na ty útoky proti jeho zeťovi Jaredu Kushnerovi. Prostě snaha například FBI, která vlastně jde po Kushnerovi, po jeho zeťovi, že byl vlastně propojený s Levem Levijevem. Lev Levijev je šéf ruského židovského kongresu, blízký přítel Vladimira Putina. On má úzké propojení Kushner a Levijev. Já jsem o tom psal článek, myslím před rokem a půl. Tam je to velmi důvěrné mezi nimi, tam jsou dokonce i lehké příbuzenské vztahy, protože Kushner byl, respektive Levijev, byl na svatbě jejich společného přítele, tam nějaké kmotrovství je tam mezi nimi ohledně nových nebo těch narozených dětí a tak dále, takže tam jsou poměrně úzké vazby, takže to propojení přes Lova Levijeva, přes Michaila Friedmana, šéfa ruské banky Alfa Bank, přes řekněme tyto ruské židovské celebrity, kdybych to tam měl nazvat, z židovského kongresu, úzké napojení na Ronalda Lodra, šéfa amerického židovského kongresu a světového židovského kongresu, tak je tak úzké, že američtí sionisté se snaží najít cokoliv na Kushnera, aby dokázali oslabit Donalda Trumpa. Takže jenom to, že proběhl ten summit a že proběhl tento meeting, je obrovské vítězství pro Donalda Trumpa, ale dobře si všimněte, co se spustilo v západních médiích po tom, co tenhle ten summit skončil. Všechna média, jako když zatáhnete za společnou šňůru, která ovládá všechny, všechna média okamžitě spustila kanonádu proti Donaldu Trumpovi. Jako když otočíte vypínačem na povel, na dálkové ovládání a všichni se postavili do pozoru. Všechna ta média, která údajně jsou nezávislá, v skutečnosti všichni jsou ovládáni, tak se postavili do pozoru a začali útočit na Donalda Trumpa, že je zrádce, že zradil americké zájmy, že já nevím, zradil transatlantické zájmy. Jenom tím, že projevil zájem o zlepšení vztahu s Ruskem. Já tomu říkám, je to šílenství, řekněme, chovanců psychiatrického ústavu, kteří tančí na mrtvolách vlastních ošetřovatelů, smějí se a jásají. Tak mi to připadá, bych to měl přirovnat. Protože tohle je šílenství. A to, že Donald Trump projevil snahu normalizovat vztahy s ruským prezidentem, skutečně snížilo mezinárodní napětí. A nemůžeme z toho vyvozovat nějaké důsledky nějakých kontraktů, nějakého najednou sluníčkového zlepšení vztahu, to určitě ne, ale jenom to, že k tomu setkání došlo, tak ukazuje, že Donald Trump si toto vydupal, ale znovu, musíme si připomenout, on byl schopný si tuto schůzku vydupat až rok a půl po svém nástupu do funkce. Rok a půl. Rok a půl musel bojovat, aby vůbec k takové schůzce došlo. A musíme se na to podívat i z toho pohledu, že všichni politici, kteří se jakoby staví nějakým způsobem na stranu Donalda Trumpa, tak se dostávají do pozice, do stejné pozice, jako je Donald Trump.
Znamená, jakýkoliv politik, který se postaví na stranu Donalda Trumpa, mimochodem spolupracovník Václava Klause, pan Jakl, jeho konflikt s panem, no, bylo to dneska na českých médiích, měli diskuzi na serveru iDnes.cz, myslím, nebo na té jejich televizi, nebo co to bylo. A došlo tam k jakési roztržce a tento český profesor z Bostonu, jehož jméno se mi teď nevybavuje, tak napadl verbálně. Lukáš? Pan Lukáš, ano, správně, jo. Pan Lukáš, já ho vůbec neznám, to jméno mi vůbec nic neříká, jsem to dneska zaregistroval a jenom kvůli tomu, že pan Jakl tam prostě říkal některé věci, které byly na obranu Donalda Trumpa. A víte, tohleto jenom ukazuje na to, v jaké dobré a zcela závislé situaci je český politický, ale i mediální prostor. To znamená, nikde už nedokážete najít nezávislost, protože všechna ta média, která mají nějaký vliv, to znamená jednak ta velká média, ta mainstreamová média, ale i ta menší, takzvaná Fiat alternativa, která vznikla kvůli tomu, že mají určité zaúkolování zastavit odliv mainstreamových čtenářů ke skutečné pravé alternativě. Tohle to začalo de facto už v roce 2015, více bylo vlastně přitlačeno na pilu v roce 2016, kdy začalo být jasno, že mainstreamová média ztrácí své předplatitele, své čtenáře, své diváky a tak dále. A bylo třeba tyto lidi nějak zachytit. To znamená nějak je zachránit, aby nespadli do náruče alternativy, to znamená nás. No a vznikla takzvaná Fiat alternativa. Fiat alternativa to jsou novináři mainstreamu, kteří jako na oko odešli z velkých mainstreamových médií a vytvořili takzvaně opozici vůči mainstreamu. Ve skutečnosti, když se podíváte na tato média, tak všechna tato média de facto plní určitou objednávku, která je přímo v jedné koherenci s těmi zájmy, které prosazují nadnárodní mediální outlety. To znamená, když se podíváte třeba na, já nevím, Fórum 24 pana Šafra, tak tam vidíte od pondělí do neděle články, které jsou vlastně nastavené a napumpované proti Andreji Babišovi. To je prostě server typu Antibabiš. To znamená, je to projekt, který má de facto útočit na Andreje Babiše a tím mu vytvářet určitou formou popularitu. To je trošku, zní to zvláštně, ale to by bylo na jinou diskuzi. Pak máte druhý server, to je Hlídací pes pana Břešťana, ten se snaží zase profilovat jako, řekněme, určitý, nebo profilovat v určitém, řekněme, post-havlistickém étosu, opět velmi úzce propojený na takzvanou veřejnou objednávku boje proti ruským dezinformacím, což je opět objednávka amerických neokonů. Pak máme paní Slonkovou, bývalou redaktorku Mladé fronty Dnes, která zprovoznila nebo provozuje server neovlivni.cz, který je zase nastavený trochu jinak, který opět sice jde zase tu protiruskou a protikremelskou stopou, ale zároveň znovu útočí a snaží se rozkrývat různé vztahy Andreje Babiše. To znamená, tyhle ty projekty de facto vytvářejí řízenou opozici vůči tomu velkému mainstreamu, který ovládají lidé jako je Andrej Babiš, ale zároveň i Zdeněk Bakala, který je trochu ve schizofrenní situaci, protože i on sám je oligarcha, nebo řekněme jeden z největších oligarchů, ale de facto provozuje servery, které mají jakoby étos Fiat alternativy do značné míry. Nebo snaží se vypadat tak, jako že se jedná o Fiat, ale nikdo asi nemůže říct o Hospodářských novinách, nebo o, já nevím, Respektu, nebo o aktuálně CZ, že se jedná o nějaké alternativní servery. To jsou ten tvrdý mainstream. Nicméně ten provoz může trošku vypadat, jako že je lehce do Fiatu, ale
ta pravá alternativa, ta skutečná alternativa představuje hrozbu v tom, že není ovladatelná. To je ten největší problém, protože víte, pokud je propojení mezi lidem a nějakým zpravodajským outletem, tak mezi vlastně těmito subjekty existuje těsné propojení, do kterého nemůže nikdo vstoupit, nemůže nikdo ovlivnit. A tenhle ten model médií nebo provozování médií, to jsou ta nová média. To znamená, jaká jsou to média? Nová média jsou ta, která jsou financována přímo koncovým uživatelem. Dobrovolně. To jsou nová média. A právě tato nová média do značné míry představují skutečnou opozici jak vůči mainstreamu, tak i vůči těm kvazi fiat alternativním serverům a projektům. Z tohoto důvodu my na alternativě představujeme hrozbu pro takzvané procesy řízení. A teď nemluvíme o hrozbách, já nevím, pro české politiky nebo pro politické strany, ale to jsou hrozby pro nadnárodní zájmy řízení, které mají nadnárodní organizace, řekněme, ty plány, které mají s jednotlivými evropskými zeměmi do budoucna, tyto plány my jako alternativa jim přímo ohrožujeme. Tím, co píšeme, tím, o čem mluvíme, tím, co publikujeme, otevíráme oči lidem. A ty informace se dostávají na veřejnost. A když se ukazuje, že nefunguje bagatelizace, že nefunguje ani diskreditace, že nefunguje ani vlastně dehonestace, tak oni budou hledat cesty, jak přikročit ještě vlastně na vyšší level, na úplnou likvidaci těchto serverů a těchto projektů. To znamená, že postupně bude zabráněno lidem, aby chodili na tyto servery. Bude jim to zabráněno technicky. Technickými prostředky. To znamená, na nějaký server už se nepřipojíte přes různé sítě. Nebo vám to bude falešně hlásit, že ten server může být zavirovaný. Jako konec konců už začal provozovat pan Bakala skrze své freemailové servery Centrum.cz, Atlas.cz a Volný.cz. Takže tam už, když lidé se snažili někomu poslat odkaz třeba na náš server nebo na jiné alternativní servery, tak e-mail neodešel a naopak se vrátila zpráva, že nešlo e-mail doručit, protože může obsahovat zavirovanou zprávu. Takže to je jeden z prostředků, jak zablokovat takovýmto fíglem přístup veřejnosti k alternativě, že bude vyděšena. To je jeden z možných způsobů. A to nebezpečí spočívá v tom, že to je jenom začátek. Protože když tohle to nebude fungovat, tak přijde jiný stupeň, kdy provider, operátor si to dá dokonce do podmínek. Že má právo znepřístupnit nebo nedovolit přístup na nějaké servery, které považuje za nebezpečné. A už nemusí zdůvodňovat, proč jsou nebezpečné. To už je na jeho rozhodnutí. Tohleto je velká hrozba. A on řekne, no vy když nesouhlasíte s našimi provozními podmínkami, tak si sežeňte připojení k internetu od jiného providera. Jenže problém je v tom, že ta nabídka těch providerů je omezená. Vy máte například panelák někde XYZ v nějakém městě, no a tam do toho paneláku vám nevede 10 providerů internetu, tam vám vede jenom jeden. Většinou od UPC. Když máte kabel. A nebo když máte štěstí, tak vám tam vede nějaký signál, nějaký bezdrát. A kolik jich máte těch bezdrátů okolo těch providerů, okolo paneláků? Jednoho nebo dva? No jestli tam máte tři, tak jste na tom dobře. Takže nemůžete si vybírat. A tohle to je jeden z plánů, který vlastně je i v tom návrhu Evropské unie, že operátoři by si mohli vlastně dát do podmínek provozu, že by neumožnili přístup na některé weby, které by považovali za nebezpečné. Z vlastního rozhodnutí. No, to je něco. To je síla. Takže a všechno to bude ve jménu dobra. Ve jménu vaší ochrany. Už se nedostanete na alternativu.
už si nepustíte svobodný vysílač, už si neotevřete Aeronet, už si neotevřete AC24, ani parlamentní listy, ne. Takže proto, co já jsem říkal v loni v prosinci, rok 2018 je rozhodující z mnoha důvodů, protože i veřejnost bude v podstatě postavená do boje, do konfrontační roviny, že vy buď se postavíte na stranu toho, co je správné, na stranu pravdy, anebo pojedete ruku v ruce s mainstream. A budete akceptovat procesy, které jsou připraveny. Takže z tohoto důvodu oni už nemají důvod nic skrývat. Proto oni po skončení schůzky Donalda Trumpa a Vladimira Putina naplno odkryli ten neokonský koberec a tam je vidět to hemžení toho hmyzu, který tam byl schovaný. A to světlo dopadá a my to vidíme, jak všichni se hemží, jak všichni křičí, jak všichni zmatkují, panika, protože Trump něco odhalil, něco odkryl. No a odkryl je samotné, jejich postavení. Zkrátka, oni nemůžou připustit dobré vztahy s Ruskem mezi Západem a Východem. A proč ne? Z jakého důvodu? Proč, pro Boha? No, protože si to nepřejou pánové, páníčci, vodiči těchto marionet si to nemůžou dovolit. Neokoně. Protože jejich zájmy, a to bychom zacházeli do jiné diskuze, jsou někde úplně, úplně jinde. Oni bojují o svoje přežití v rámci vyšších procesů řízení. Takže já, kdybych to měl uzavřít, tak pro mě schůzka s Donaldem Trumpem byla pouze symbolem nadzvednutí zatuchlého koberce, kde teď můžete vidět to obrovské hemžení všech těch postaviček a všech těch podpindosníků, kteří se zhrozili a zděsili a už ani není důvod, aby něco zakrývali, protože jejich úkolem je nepřipustit mírové a dobré vztahy mezi Východem a Západem, to znamená mezi Spojenými státy a mezi Ruskem. Ale nicméně, jenom to, že k tomu došlo, k tomu setkání, ukazuje, že Donald Trump má nějakou pozici, má nějakou sílu, dokázal si toto vynutit a je to jenom díky tomu, že ví, že vevnitř, ve Spojených státech, má obrovskou podporu voličů. A je to stejný důvod, proč i v České republice je tak silná pozice Andreje Babiše. Je otázkou, jestli si to zaslouží nebo ne, to je na jinou diskuzi, to teď nebudeme tady řešit. Ale dokud se každý politik nebo jakýkoliv politik opírá o lid, tak je neporazitelný a ani ti neokoně ho nedokážou zastavit. Takže já, jestli bych teď něco očekával, je, že bude snaha vyvinout aktivitu na diskreditaci a dehonestaci Donalda Trumpa zase nějakou akcí, aby ztratil podporu amerického lidu. Očekávám to každým týdnem, každou chvíli, že něco takového bude odpáleno, nějaká taková akce, protože to je to, co stále neokonům dělá vrásky na čele, protože oni nemůžou jít otevřeně proti Trumpovi. Má stále obrovskou podporu lidu. Takže uvidíme, jestli někdy se i v České republice objeví nějaký politik, který bude prosazovat pro národní zájmy a bude mít tak obrovskou podporu veřejnosti, která nebude koupena za zvýšení starobních důchodů a za různé sociální benefity, což nemá se skutečnou a opravdovou podporou lidu nic společného. To je pouze kšeftování s politickými hlasy. Takže já bych ti předal slovo, Vítku, aby si k tomu také něco řekl a pustili bychom se do dalšího tématu. Určitě, o Andreji Babišovi se tu určitě budeme bavit a padne o něm řeč, nebo padne na něj řeč v druhé polovině, nebo tak já pořád říkám polovině, druhé třetině tohoto rozhovoru v rámci jeho cesty do Říma, kam se jeho pozval na kobereček italský premiér Giuseppe Conte, to jsou taky velmi zajímavé záležitosti. Ale z Helsinek se vypravíme do Prahy nyní v rámci těch vyšších procesů řízení, protože jsme svědky další protlačování migrace a uprchlictví v České republice. Cizinci z Evropské unie bez českého občanství budou moci na tohoto roku nejen volit do obecních zastupitelství v rámci komunálních voleb, ale dokonce mohou i kandidovat. Hamáčkovo ministerstvo vnitra rozeslalo obecním úřadům metodické pokyny, ve kterých doporučuje volebním komisím registraci cizinců do voleb v souladu s evropskými směrnicemi. Když tedy neprošel Dublin 4,
tak projde migrace skrze přechodné pobyty a kandidátky na obcích. Ale když se podíváme několik let do minulosti, do historie, tak v roce 2016 jsme zaznamenali zprávu, kdy ministerstvo vnitra tehdy pod panem Chovancem ještě, Milanem Chovancem, nechalo vytisknout 100 000 víz Evropské unie, která opravňují jejich držitele ke vstupu do šengenského prostoru, potom dalších 30 000 kusů potvrzení o přechodném pobytu a 20 000 průkazů o povolení k trvalému pobytu v České republice. Jednalo se o předpokládanou spotřebu dokladů pouze na jeden rok, tedy na rok 2016. 100 000 přechodných víz Evropské unie v rámci vstupu do Schengenu. Tuto zprávu mimochodem získal deník Právo. To znamená, aby zase nás někdo neobvinoval, že jsme to vymysleli. A s tím přímo souvisí úmluva účasti cizinců na veřejném životě na místní úrovni. A tato úmluva byla ratifikovaná v listopadu v roce 2015 už a cizinci od té doby mohou u nás budovat svá vlastní sdružení pro obhajobu svých zájmů, své kulturní svébytnosti, zakládat vlastní odbory a volit v místních volbách, ale také kandidovat v místních volbách, cizinci s přechodným pobytem. A aktuálně tedy mohou volit, ale také kandidovat v obecních zastupitelstvech letos na podzim. Nicméně celá tato problematika anabáze, nebo řekněme geneze toho příběhu, má poněkud složitější souvislosti s ohledem na hlasování poslanců nedávné historii. Takže co předcházelo VK těmto metodickým pokynům ministerstva vnitra, pana Hamáčka? No tak, co předcházelo těmto pokynům? Předcházelo tomu, že Česká republika vůbec vstoupila do Evropské unie. To je to hlavní, protože v přístupové smlouvě se uvádí, že země nebo členská země, která přistupuje do Evropské unie a připojuje se do jejich struktur, se zavazuje, že umožní občanům Evropské unie podílet se na takzvaném komunálním procesu v jednotlivých zemích a volebním procesu. V překladu to znamená, že všichni občané Evropské unie mají právo, jestliže bydlí a mají aspoň nějaký registrovaný pobyt v dané členské zemi, tak se můžou účastnit voleb, to znamená jak pasivně, to znamená volit kandidáty, tak i aktivně, a to znamená být na kandidátkách. To je jedna z věcí, kterou asi veřejnost nebo mnoho lidí neví, že vlastně v podstatě kdokoliv je někde v cizině, tak může se účastnit nebo ne, může se nechat a požádat o zapsání do voličského seznamu a dokonce i kandidovat. Mnoho cizinců to nevyužívá, protože o tom ani vůbec neví. Problém je ještě v druhé věci a v druhé otázce, a to je Lisabonská smlouva. Lisabonská smlouva, tento závazek, který Česká republika učinila přistoupení do Evropské unie v roce 2003, tak tento závazek ještě rozšiřuje. V Lisabonské smlouvě je totiž uvedeno, že vzniká, nebo tím, že je občan některé země Evropské unie na území jiného státu Evropské unie, tak mu vzniká zákonné právo na účastnění se na volebním procesu. Zákonné právo. Přístupová smlouva mluvila pouze o tom, že tito lidé, vlastně, kteří žijí v jiné členské zemi EU, takže jim vzniká nárok účastnit se komunálního procesu. A tady už se mluví o Lisabonské smlouvě, už se mluví o zákonném nároku na volební proces. To znamená, Lisabon tu věc povýšil na zákonný level, na zákonnou úroveň, která už je soudně vymahatelná. I na základě sankcí, které by mohly být uvaleny na Českou republiku, pokud by občanům Evropské unie jiných zemí, kteří žijí v České republice, zamítla účast ve volbách. A to už je jedno, jestli ve smyslu voličů anebo ve smyslu kandidátů. Takže kde nastal problém? No, problém nastal tím, že Česká republika vstoupila do Evropské unie, protože pokud se podíváme na znění přístupové smlouvy, tak je tam závazek integrace do struktur společného evropského projektu rovná se závazek pro vznik Evropské federace, od které je ještě nějaký kus cesty, ale občané si to zvolili.
Takže to, že budou teď kandidovat v českých volbách cizinci, kteří nejsou ani občani České republiky, nemají ani trvalé pobyty, ale mají jenom nějaké přechodné pobyty, to je výsledek roku 2003, přistoupení České republiky do EU a výsledek podpisu Lisabonské smlouvy. Nic jiného s tím v této chvíli nejde dělat. Jediné, co by šlo dělat, je vyvolat referendum o vystoupení z Evropské unie. To, nebo to nebezpečí, co z toho vyplývá, je, že se budou opakovat procesy, které vidíme na západě, které vidíme tady v Německu, které vidíme ve vysoce islamizovaných zemích západní Evropy, ve Švédsku, ve Francii, ve Velké Británii, kdy migranti, hlavně z arabských zemí, se začnou politicky aktivizovat. Protože v tom v té chvíli, v tom okamžiku už není cesty zpátky. Ti lidé tam mají v mnoha případech přímo občanství, ale nemusí mít. Stačí, že tam prostě jsou, že jsou přihlášeni na úřadu. To znamená, to je pobyt. Status něčeho, co by se nazývalo přechodný pobyt, dokonce v mnoha zemích Evropské unie ani neexistuje. To je výmysl, který zavedli komunisté v roce 54 v Československu, kdy vymysleli status přechodného pobytu. Jinak v mnoha západních zemích vůbec něco takového neexistuje. Existuje jenom pobyt, nic jiného. To znamená, nerozlišuje se trvalý pobyt přechodný. Jo, to je jenom tak na vysvětlení lidem, kteří se o to nezajímají. Takže těmto uprchlíkům nebo migrantům, kteří přijdou někde od, já nevím, odkudkoliv, tak stačí se přihlásit k pobytu, oni dostanou pobyt, to znamená registraci, jsou zaregistrováni a v tom okamžiku jim vzniká nárok. Nárok na volební proces a na kandidatury. To znamená, oni přijdou a není tam žádná lhůta, žádný limit. Nic takového. Tam není zakotveno. I když byly návrhy, když se dohadovala Lisabonská smlouva, si to pamatuju, tak tam byly návrhy, konec konců i strana UKIP, ještě pana Faráže, tohle to prosazovala. Neprošlo to samozřejmě vůbec. Když se jednalo o to, že tenhle ten nárok měl vzniknout až po 10 letech. To znamená, jejich návrh byl, že by to jako kompromisní, že by to bylo po 10 letech. Když má někdo pobyt 10 let a 10 let je v dané zemi registrovaný k pobytu a 10 let tam žije, tak po 10 letech by měl nárok na volební proces, i když třeba ještě nemá občanství, což zase je problém nebo otázka, protože občanství je možné získat ve většině zemí po 5 letech a tak dále, tak dále. A to bylo jako kompromisní nastavení, že po 10 letech. Ale tohle to vůbec do Lisabonu neprošlo. To znamená, tam je ukotveno, že stačí být přihlášen někde a tím vzniká nárok. To znamená, když někdo přiveze vlak 2000 voličů do Chebu, no tak 2000 voličů bude volit, když se přihlásí k trvalému pobytu tam někde, kdo jim dá razítko, že tam můžou být. A nebo je to přechodný pobyt. A jak dlouho přechodný, třeba na 2 dny nebo na 2 týdny, to je jedno. Prostě dostanou přechodný pobyt. Stačí být zaregistrovaný. A můžou jít k volbám. No jestli tohle to někomu připadá normální, mně to normální nepřipadá, ale zkrátka k tomuhle se politici podpisem Lisabonu zavázali a jen si vzpomeňte, kolik stran útočilo na Václava Klause, že nechce podepsat Lisabon, dokonce mu hrozili ústavní žalobou. Jen si vzpomeňte na všechny ty politiky ČSSD a ODS a další, kteří mu hrozili ústavní žalobou a tak dále. Takže tohle to jako jenom ukazuje na to, že lidé chtěli tyhle ty procesy a tak je mají a budou je mít. Já nevím, jestli jste to zaregistrovali, ale teď ten skandál zase v rámci hnutí Žít Brno, pan Holan, kde vlastně unikla informace o tom, že existuje tajný dokument radnice, brněnské radnice, který unikl na veřejnost, kde se jedná o tom, nebo kde se navrhuje, aby byly vyčleněny bytové jednotky v Brně pro přijetí migrantů, které přijme město Brno svým vlastním apelem. Bez souhlasu české vlády, mimochodem. Ano, bez souhlasu české vlády. Na vlastní triko. No, to je síla. A někdo řekne, jak je to možné. No já vám řeknu, jak je to možné. Protože když lidi nechodí k volbám,
No tak ti lidé, kteří představují politické systémy, jako je Hnutí Žít Brno, tak se zvolí sami. A se podívejte na jejich barvy, to je de facto to je globalistické hnutí, oni mají ty LGBT teze a ty duhové barvy a tohleto a tam je, jsem teď čet zrovna na Facebooku, že kdo je členem Hnutí Žít Brno, no polovina jsou Židé a polovina jsou buzeranti, no jsem čet poznámku, ale to je jenom, aby jsme zase nebyli rasistický, že by nám někdo řekl, že jsme rasisti, to jsem čet na Facebooku, teď zrovna před naším vysíláním, jsou lidi naštvaný na Hnutí Žít Brno, jsou naštvaný na pana Holana, že nějaký takovýhle dokument na brněnské radnici vůbec existuje, ale já se jenom prostě jako divím, že tohle to vůbec je možné. No a je to možné. Že tě přerušuju. Tady v Brně bylo dokonce v rámci Žít Brno byl zřízený institut úředníka, který má pomáhat pro různé dokumenty a překlady dokumentů a schození na úřady arabské komunitě tady v Brně. A koordinátorkou tohoto projektu je Karim Atasi. A víme, že jedním z trojčlené správní rady Islámské nadace v Brně je Asem Atasi. A tohle je v podstatě příbuzná Karim Atasi, tohoto Asema Atasiho. Vedle teda Muniba Al-Rávího a toho třetího Shigagi, tuším, že se jmenuje, ten směnárník, co je tady v Brně známý. Jo? Čili to je jako všechno propojení, ty řídící struktury právě, které to mají všechno na starosti, ty koordinační věci ohledně toho úředníka v arabštině a potom tyto byty a tak dále, všechno to přes Žít Brno a přes Zelené. Ano, ano, samozřejmě, protože Žít Brno je jeden vlastně z procesních nástrojů globalistů a mluvili jsme o tom, myslím, minule, že Brno do značné míry je laboratoř, to znamená, oni zkouší, co v Brně, to znamená v centru křesťanství v České republice, kde je největší zastoupení katolíků, mimochodem České republice na jihu Moravy, co všechno projde. A o to je smutnější, že vůbec takové hnutí se dostane na radnic. Že to lidé jako dovolí. Jak je to možné? No, protože, chápete, a mluvili jsme o tom několikrát. Kdyby 17. listopadu 89 se nerozhodla skupina důstojníků STB odpálit a odstartovat 17. listopad, tak do dneška v České republice všichni žijeme v komunismu. Ještě pořád. Protože všichni by byli tak nějak spokojení. Jo, a to je člověk, ale teď to padalo i v Polsku, na Slovensku a tak dále, že to nebylo jenom české. A co se týče Poláků, například solidarita, jak fungovala, no tak přece solidarita víme, jak fungovala. No, jasně. Ta byla nastavená úplně způsobem, která pomalu vedla k revoluci. Však události z roku 80, kdy Jaruzelský vyslal armádu, vyhlásil v Polsku výjimečný stav. To možná si pamětníci pamatují, co bylo, když byl vyhlášený výjimečný stav, kdy hrozilo, že dojde vlastně k vyvolání povstání, a to byla solidarita. No, tak tehdy vlastně přišla ochranná ruka, kdy vlastně i byl vlastně vytvořený tlak na to, že solidarita měly být pozatýkáni a převezeni do Moskvy a tak dále. A nedošlo k tomu, protože tam někdo zasáhl. No a byl to Londýn. Byl to Londýn, londýnský nebo britský velvyslanec ve Varšavě, který zasáhl a tehdejší komunistické vedení Jaruzelského cuklo. A někdo by si řekl, jak je možné, že Londýn, že britský velvyslanec, že měl takovou moc. No, protože Fabián. Dneska jsem o tom psal článek. A to bylo na jinou diskuzi. Takže už tehdy bylo v Polsku neomarxistické řízení systému. Myslím na úrovni solidarity v Poznani, ve Gdaňsku, v dalších městech. A to bylo vlastně pouze jenom ukázka toho, že marxismus, to vedení, řekněme, promoskevské vedení tehdy už nemělo tu sílu, aby se vyrovnalo se solidaritou. Proto ten výjimečný stav byl potom zrušený. Ale my se, když se podíváme jenom na to, co probíhá třeba v tom Brně a co probíhá u voleb, tak zjišťujeme, že mnoho lidí vlastně úplně kašle na
volební proces a na to, co se děje okolo nich. Z mnoha důvodů je to objektivní postoj, protože lidi nemají čas zajímat o politiku. Já tomu rozumím, to je normální, když někdo pracuje, já nevím, od 8 do 4 nebo takhle podobně, a tak přijde utahané a nemá čas se zajímat o politiku, takzvané věci veřejné. A řekne, o věci veřejné, o politiku se má starat politik, který je profesionál. No ale přesně o tom to je. Protože když se nestaráte o politiku vy a necháte to na profesionálovi, rovná se na zastupiteli, no tak to jsme si říkali minule, co je to zastupitel. No a zastupitel a zastupitelská demokracie je skorumpovatelná. Každá. Takže jestli myslíte si, že někdo natahuje migranty gratis, zadarmo, otázka kontrolní zase jenom pro zábavu, pro takovou smutnou zábavu. Kdo myslíte, že bude stavět tam v Brně nějaké ty bytové jednotky? Kdo dostane povolení? Komu stavební úřad změní pozemkový a územní plán? Tam, kde jsou dneska, nebo tam, kde je oranice a kde jsou zemědělské pozemky a bude to přeměněné na stavební parcely. No. Budou to nějaké firmy, které přijdou ze vzduchu prázdna? Ne. Firmy napojené na kyperské organizace, neprůhledné vlastnictví a tak dále, a tak dále. No a lidé se na to budou koukat a budou říkat, aha, a kdo zatím je? No a budou v tom různí politici a budou v tom různí jednatelé, různých neziskovek a tak dále, a tak dále. Nikdo se nic nerozví, protože všechno to bude v rámci pomáhání migrantům a pomáhání uprchlíkům. No a víte, když do tady těch projektů nalejete už nějaké peníze, protože to nemůžete dělat z fleku, to musíte připravit, tak je potom problém, když vám do toho někdo hodí vidle. Znamená, když žádní uprchlíci nepřijdou. A vy potom hledáte cesty, jak ty uprchlíky dostat. No tak když vláda se k tomu nemá, tak si na Brně, na městě Hnutí žít Brno řeknou, no tak si ty uprchlíky sem přivezeme sami bez souhlasu vlády. Sami na vlastní triko, na vlastní grant. A tady si je ubytujeme, protože jsme samosprávní z hlediska zákonu, samosprávný územní celek. A to je mimochodem taková zajímavost, že prostě, kdyby česká vláda chtěla, tak to nemůže městu Brno zakázat. To je další problém. To zase vymyslel pan Rychetský z ústavního soudu, když tenkrát dělali ústavu a dělali takzvanou územní reformu, kdy se měnily kraje na regiony. To bylo kdy koncem 90. let, kdy se rušily kraje a dělali se nové regiony. No tak tam to bylo vlastně nastavené v těch právech, těch územně správních celcích, jaké budou mít právy, nebo jaká budou mít práva ty regiony. No a tady ta samostatnost do značné míry je taková, že ty samosprávné celky si můžou vlastně na své triko přivést, koho chtějí. To znamená, budou za ně zodpovídat samozřejmě. Stát s tím nebude mít společného. Nicméně já si nedovedu představit, že jak to, nebo jaký to potom bude mít vliv na, já nevím, vnímání obyvatelstva, protože se ukáže, že vlastně vláda v Praze je úplně k ničemu a nedokáže ani zabránit migraci. No, to je potom, víte, no a zase, a víza. A 100 000 schengenských víz a pobytové poukazy a tak dále a tak dále. Chápete, něco jiného se říká lidem v médiích a něco jiného je realizováno. To znamená, že oni si někoho přivezou, no ale jak si ho můžou přivést? To znamená, že si přivezou nelegální uprchlíky? A odpověď na to je jednoduchá. Ano, můžou. A jak je to možné? No, pokud vytvoří speciální ubytovací centra, která budou mít status zadržovacích azylových táborů, no tak město Brno může přivážet uprchlíky. A že to zní úplně šíleně? No samozřejmě. Tak i když volíte v Brně šílené skupiny a šílená hnutí, tak se nemůžete divit, že potom takovéhle procesy mají tyto důsledky.
Takže, aby si někdo nemyslel, že migrace se týká nějakého, řekněme, centrálního řízení, že buď stát povolí migraci, nebo nepovolí. Ne, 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 to dneska tak neplatí. To je, města si můžou rozhodnout, že si ubytujou vlastní uprchlíky. Však konec konců podívejte se, jak to probíhalo v té známé mediální kauze s tou rodinkou z Iráku, těch křesťanských Iráčanů, kteří označili ubytování v Jihlavě za chlív nebo za máštal pro dobytek. Pamatujete si na to, jak to bylo, jak televize Prima přinosla tu kauzu a oni potom odcestovali sem do Německa. Nakonec teda. Oni potom se zase vrátili a potom jako prý dostali azyl a tak dále a tak dále. No ale oni je mohli přivést a přivezla je organizace Červeného kříže a taky neměli nějaké povolení. Prostě si je přivezli na vlastní triko. A tenhle ten problém lidé neví, protože na to nemají čas, to znamená chodí do práce, nemají čas, aby se zajímali o tyto procesy. Ale já jsem, já znovu opakuji a už si připadám opravdu, jak někde, jak bych se pořád opakoval, jak, já nevím, gramodeska. Jo. Je úplně jedno, jestli bude schválený Dublin 4 a je úplně jedno, jestli bude schválený nebo nebude schválený globální kompakt. Protože o tom, že budou do České republiky proudit migranti, už je dávno rozhodnuto. Pouze se hledají cesty, jak je tam nasunout, aby se lidé nezvedli a nevyběhli do ulic a nezačali řvát a křičet. A nedej bože, až přijdou volby, aby nezačali volit takzvané v uvozovkách extrémistické strany. Toho se nejvíc bojí. Ježíš Maria, pochopte to. Jim nejde o to, kolik přijde migrantů do České republiky. Jim jde o to, že oni, když připustí migranty, tak je už nikdo volit nebude. To je ten největší strach, který má Babiš a mají to všichni tyhle ty politici, kteří si hrají, jakože my nechceme migraci, ne, ne, ne. No jasně, je drží zkrátka jenom prostě volby. No. Jenom kvůli tomu, že kdyby tohleto připustili, tak už je nikdo nezvolí. To znamená, to jsou tanečky, to jsou tanečky před voliči. Oni nemají nic proti migraci, jim nevadí černoši, jim nevadí Arabové, kteří budou běhat s nožema po ulici a budou podřezávat dívky. Jim je to jedno. Jim je to úplně jedno. Oni jsou v pozici manažerů. Jim jde o to, že oni, když k tomu vysloví souhlas, už je nikdo volit nebude. Proto se hledají cesty, jak z toho udělat jakoby kauzu, kauza non grata, kdy někdo jakoby není chtěný, ale z objektivních důvodů přijde jiným kanálem, jinou cestou a bude to taková cesta, od které se politik bude moci distancovat. To ne my, to ne naše vláda, to ne vnitro, ne, to ne my, to město, to Brno, to oni. Tohle. Takhle je to vymyšlené. Myslíš, Veka, ještě poslední, než si zahrajeme písničku, může to být i tak, že čistě hypoteticky, spekulativně mohou být Žít Brno dohodnutí právě s těmito politiky, že my budeme hrát takového toho dobráka, že my budeme chtít přijímat migranty, vy nám to budete jakoby zakazovat, budete si tím barem nahánět voliče, že ano, lidi budou volit vnitro, lidi budou volit Hamáčka, protože ten je tady jakoby nechce, když vyslal ty metodické pokyny, ale v podstatě lidi budou volit tu vládu, která Babiše, který přejímá rétoriku SPD, mimochodem to si taky povšimněme, tvrdě, vy jste nehořím, to se budeme věnovat po písničce, takže ti si budou hrát jakoby na takové ty, že jsou s lidmi, že migranty nechceme a Žít Brno je bude chtít naopak přijímat. A mohou být takto dohodnuté, dohodnutí, jo, oba dva v podstatě, že si budou jeden hrát na toho dobrého a druhý na toho zlého. No, to je pravda, to můžou být dohodnutý, ale jedna věc potom nesouhlasí. A to je volební výsledek. Ti lidé skutečně to hnutí Žít Brno volí genuine. To znamená opravdu odhodlaně, opravdu poctivě. Jasně. To není. To máš pravdu. O to jde, jo, o to jde.
Kdyby to bylo, kdyby neexistovaly volby, tak já bych řekl, no jasně, je to dohodnutý, ale tohle je něco jiného. Protože tohle to není tak, že Hnutí Žít Brno se stalo sluníčkovým až po té, co byli zvoleni. Ne, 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 oni si na tom udělali politickou kariéru. Oni tím, že jsou sluníčkoví, se dostali v Brně k moci. Protože to imponuje určité skupině Brňáků, že jsou pro multikulty. To znamená, ne, že by něco skrývali, ale naopak, že se tím propagovali. V tom já vidím ten hlavní problém. To znamená, tohle to jsou, chápete, ale mladí lidé, kteří vycházejí z nového školství, můžeme tak nazývat, po roce 89, tak jsou multikulturně indoktrinovaní. To znamená, migrace jim nevadí, nevadí jim černoši, já nevím, Asiati, tohleto, nic jim nevadí. A potom stačí si založit stranu nebo hnutí, které bude tyto nové voliče, kteří vyšli z nových škol, nového typu, nového věku, stačí je pouze oslovit. Asi je nesmysl, že by stará tradiční strana oslovovala mladé voliče, protože stará strana nedokáže ty mladé ničím oslovit. Ale mladá strana, pan Holán a další, kteří mají tento multikulti etos, dokáže oslovit mnoho, mnoho mladých voličů, takzvaných, můžeme říkat, mileniálů, hnusné označení, ale ano, jistě, to jsou právě ti lidé, kteří vlastně už vyrůstali v novém systému po roce 89. V novém systému vzdělávání. Takže já se na to dívám jako zase na proces, který je objektivní a není to nějaká, není to omyl, nebo není to nějaká dohoda někoho s někým, že bude hrát nějakou roli, ale je to výsledek, řekněme, změn a posunu voličských nálad v celém prostoru Brna. A je to velké město, nebo druhé největší město v České republice. Do značné míry v Praze to nebude jinak. A proč? Máme proto důkaz. Podívejte se, jak tam dopadly volby při volbách do parlamentu. Kdo tam skoro vyhrál? Skoro. Nebo teď nevím, abych teď neplácnul. V Praze vyhrálo Hnutí ANO, je to tak, Vítku? Hnutí ANO? Člověče, já nevím, jestli první byli Piráti, anebo Hnutí ANO. Jeden no, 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 já teď nevím, ale chci, a právě o Pirátech chci hovořit, protože no. Já, co si pamatuju, tak mám dokonce pocit, že jestli nebyli na prvním místě, tak byli na druhém. Teď se podívejte na ty výsledky, teď já tady nemám zrovna. A co to znamená? No, že to je stejný proces jako v Brně. Protože kdo jsou to Piráti? No to je Hnutí Žít Brno na celostátní úrovni. A jenom se podívejte, kdo sponzoruje a kdo je partnerskou organizací Hnutí Žít Brno? Česká pirátská strana. Piráti. Se podívejte na jejich webovky. Mají tam, oni fungují s podporou Pirátů. Hnutí Žít Brno. To je stejný proces. No, to je překvapivé. To je síla. Takže i v Praze budou probíhat stejné procesy i v příštích volbách, v nejbližších, protože proběhly už teď. Nebo v říjnu proběhly. No a nasunování migrace. To znamená, jestliže v Brně mají Hnutí Žít Brno, no, tak v Praze budou mít Piráty. Nebo někoho dalšího, kdo bude napojený na Piráty. To znamená vítání migrace. Všichni ti refugees welcome a další prostě budou teď v tom drive. No a proč? No protože vyrůstají stále noví a noví voliči, kteří vycházejí ze systému takzvaného nového školství. Každý rok 130 tisíc nových voličů. Každý rok, rok co rok. To se musí někde projevit. Na podobě voleb, na výsledku voleb, na charakteristice, na posunu volebních nálad. Jo? Takže z tohoto důvodu já se na to dívám jako na něco, co do značné míry je alarmující a navíc, aby to ještě nebylo tak, řekněme, snesitelné, tak navíc se jedná o objektivní proces. Znamená vývoj národa tak, jak postupně vyrůstají nové a nové generace a vycházejí ze škol. A proto tak. Stále říkáme, jenom dokončím, já vím, že přetahujeme, ale nebo první hodinu přetahujeme, ale chci jenom dokončit, že tady aspoň vidíte, že nejdůležitějším stupněm řízení je první stupeň řízení. Znamená první priorita světonázorová výchovná. Pokud chceš porazit svého nepřítele, pokud ho chceš zesměšnit, chceš ho pokořit, vychovej jeho děti. A pokud tohleto
si někdo neuvědomí, že nejdůležitější boj za svobodu je zvnitřku kruhu, rodinného kruhu, tak nedojde k žádné změně, protože globalisté fungují na dlouhodobé procesy a pomalé procesy. A čím je proces pomalejší, tím větší silou působí na celou společnost. To je ta teze právě Fabiánu mimochodem. A tohleto, když člověk ví, tak potom se dokáže dívat i na to a pochopit, proč dochází k Brně, k tomu, k čemu dochází. Ale je to objektivní proces, změna společnosti, změna voličských nálad. Takže já bych tohleto ukončil, dal bych ti slovo, Vítku, a dali bychom si dvě písničky. Dvě písničky, tak budeme muset o tom hodně kvaltovat, protože máme ještě minimálně dvě témata, tak abychom to stihli do těch 9 hodin. Tak dáme si tady dvě písničky a zhruba v 20 hodin, 20 minut se tu opět vrátíme. Petře? Tak jsme si dali dvě písničky a můžeme zase pokračovat. Vítku, jste nachystaní, jste připravení? Já tady jsem, nevím, jestli tady i pan VK, tak ještě nedorazil. Ano, jsem tu. Pánové, je to vaše? Tak fajn, máme trošku limitovaný čas, protože jsme jednak tady začali později první hodinu a potom jsme ještě přetáhli přes 8 hodinu, takže to vezmeme opravdu hopem. Takže Andrej Babiš v předchozích dnech odjel do Říma, kam si ho pozval na kobereček italský premiér Giuseppe Conte, aby si nás podal za to, že nechceme přijmout ani jednoho krimigranta, které Itálie aktuálně přijala. Musíme doplnit, že Giuseppe Conte byl nominovaný jako neutrál k hnutí nebo hnutím 5 hvězd, tak i stranou Liga a Matteo Salviniho, který je nyní ministrem vnitra. Sergio Mattarella, italský prezident, je sice jiná kapitola, ale Giuseppe Conte plní ty úkoly, za kterého tyto dvě strany do této funkce nominovaly. Takže aktuální situace je taková, že Itálie znovu otevírá přístavy, Itálie znovu přijímá krimigranty a dokonce má tu drzost Itálie tepat do zahraničních politiků, že se s ní nechtějí o tyto nově přijaté krimigranty rozdělovat. Takový je výsledek nové italské vlády, tvrdá fakta bez jalového žvanění a tlachání, kdo za to může nebo nemůže. Takže jaký z takového vývoje máš VK dojem? Měli jsme tu jednu lodičku sice, která musela odplout do Španělska, loď Aquarius, potom pár desítek demonstrativně poslaných krimigrantů do země původu, ale opět zase zpátky všechno jede ve starých zaběhaných kolejích. Co tedy reálně může dělat strana, která samu sebe hodnotí a kterou i my jsme hodnotili jako protimigrační, když jediný výsledek je ten, že nás premiér nominovaný touto stranou žádá, abychom přijímali ještě více krimigrantů z Itálie, než paradoxně při minulé vládě. To je, už se mi zdá naprosto perverzní. No však jsme o tom hovořili minule, nebo já jsem o tom hovořil, že mnoho lidí si neuvědomilo, jaká je situace v Itálii. V Itálii nemají nic proti migrantům. A znovu, a proč nemají? No protože přece i v Itálii mnohem déle než v České republice probíhají procesy na první prioritě přeprogramovávání myšlení v dětí a mládeže v italských školách. Proč myslíte, že Itálie byla ta země, která od vypuknutí migrační krize v létě 2015 dovolovala proudit tolika stovkám tisíc migrantů hlavně tedy ze Středozemí na své území? Proč nikdo, kromě několika zoufalých lidí, kteří na to doplatili nejvíc, to znamená majitelé různých nemovitostí, které jim migranti protizákonně obsadili a vláda jim je neochránila a tak dále. To znamená, kde to vzniklo? No to není tím, že by Italové byli takzvaně xenofobní, že by neměli rádi migranty, že by měli něco proti černochům, že by měli něco proti Arabům. Ne, ne, ne. To, co jim vadí a důvod, proč hlasovali pro Ligu Severu, je jenom jeden. Jim vadilo, že všichni tito migranti zůstávají v Itálii. A alternativa, mnoho lidí na alternativě, a já nechci jmenovat, protože to
abych neurazil, ale mnoho lidí na alternativě říkalo naprosto jasně, že vidíte, tak máme tady odpor proti migraci z Maďarska, Orbána, teď se nám to rozjíždí v Itálii, ale já jsem předtím varoval, já jsem říkal, tam nejde přece o to, že oni by nechtěli mít migranty, jim vadí, že tam zůstávají a nikdo se nechce o ně s nimi podělit. Proto, když bylo dva týdny před summitem Evropské unie, 28. června, dva týdny předtím v Lucembursku bylo jednání Rady evropských ministrů, kde právě tehdy zástupce a ministr vnitra Salvini požadoval po Radě ministrů, Evropské radě ministrů, aby odhlasovala v podstatě přerozdělování migrantů, aby odhlasovala schválení Dublinu, což neprošlo. Tam se kvůli tomu vedly obrovské spory a diskuze. No a o dva týdny později, když byl summit Evropské unie, tak tam naopak premiér Conte přímo jasně vyzýval k tomu, aby byl Dublin schválen a že dokud nebude udělána dohoda o přerozdělování uprchlíků z Itálie, že Conte zablokuje závěrečnou deklaraci summitu. A nakonec tam měli to kompromisní řešení, že se dohodli, že Itálie tady to nebude blokovat, to závěrečné komuniké, a že se Evropská unie dohodla, že budou vytvořeny takzvané hotspoty v Evropské unii, kde se budou rozdělovat, přerozdělovávat uprchlíce. Nakonec to stejně padlo a to je na jinou diskuzi. A protože to padlo, tak v Itálii teď co? Conte i Salvini si připadají, že byli podvedeni Evropskou unii. To znamená, Evropská unie si na sebe ušila bič, že teď může dojít k tomu, že italští voliči si řeknou, aha, vidíte, Evropa nás podrazila. Pojďme vyvolat referendum o vystoupení z EU. Víte, jak říká Pěkin, je to debíly. A teď mluvím o Evropské komisi. Oni ví, že nemůžou prosadit dobrovolné přerozdělování migrantů v Evropě ve střední a východní části Evropy. Protože od doby, kdy došlo k pádu železné opony, uběhlo ještě velmi málo času na takzvané, oni tomu říkají, nebo ten název, ten odborný, kde oni tomu říkají, jako, že to je jednotlivé generace, které probíhají, tak vlastně ta generační linie ještě není příliš vzdálená. To znamená, ještě nedošlo ke generační výměně, která by byla vzdálená po pádu železné opony. A mnoho lidí ve střední a východní Evropě zkrátka nemá žádné zkušenosti s multikulturalismem, s multikulty, s inkluzí. Jenom se podívejte dneska, když v České republice by někdo přišel a řekl by, no my k vám teď do paneláku přistěhujeme 6 cikánských romských rodin, máte radost? No, a co by řekli ti obyvatelé? První, co by udělali, že by zvedli telefon a začali by volat na realitku, honem, honem prodáváme byt s velkou slevou, chceme, aby to bylo pryč do konce týdne. To by byla první reakce. Takže když máte zemi, která do dneška z mnoha objektivních důvodů nebyla schopná integrovat romské obyvatelstvo kvůli jejich nepřizpůsobivosti s většinovým obyvatelstvem, jak by taková země mohla integrovat etnikum, které ve srovnání s Romy nebo Cikány je mnohem více nebezpečnější než všichni Cikáni dohromady? Jak by taková země mohla absorbovat 10, 20, 50 nebo 100 tisíc militantně nastavených Arabů? Vždyť to je úplně šílené, to je choré. To je něco neuvěřitelného. Takže oni to vědí. A kdo tohleto neví, tak potom nedokáže pochopit, z jakého důvodu vlastně Conte jako šéf, nebo řekněme předseda vlády italské, z jakého důvodu on vlastně teď je v téhleté pozici, proč žádá Evropskou unii o přerozdělování migrantů. A proč nikdo ty migranty nechce. No a přivolal si na kobereček
řekněme, toho hlavního štváče, jak napsaly italské noviny, že Andrej Babiš je největší štváč proti přerozdělování migrantů. To nevím teda, italský tisk, kde tohleto vymysleli. Jako kdyby Tomio Okamura nebyl proti migrantům, znamená největším štváčem prý je Andrej Babiš. A pozval si ho na kobereček. No a co a proč? No, z mnoha důvodů. Protože pokud jde o Polsko, jako zemi V4, no tak tam je rozhodnuto. Tam je vymalováno. Protože Polsko je pod kontrolou Američanů. To je 51. stát Americké unie. Tam rozhodují teď Američané, americké ozbrojené síly. Pokud jde o Slovensko, tam se to vyvíjí velmi zajímavě teď, protože Američané si tam chtěli jako udobřit Roberta Fica a Pellegrinovu vládu, takže jim nabídli trošku nějakou slevu na stíhačky F-16. To je takový odpustek za to, že tam zorganizovali skrze Soroše pokus o státní převrat. To by bylo na jinou diskuzi, proč přišla tady ta omluva v podobě určité slevy na stíhačky F-16, protože Američané si nemůžou dovolit přijít o vliv na Slovensko. A takže tam oni taky nemůžou, tam oni vidí, že Američané získávají vliv přes novou vládu na Slovensku, nebo řekněme ta, která vznikla po odchodu Roberta Fica. No a co se týče České republiky a co se týče Maďarska, no tak Maďarsko je jasné, to je hlavní lídr odporu proti migraci. Takže která země v Evropě jako je ještě tak jako napůl nějak nespracovaná, nebo nevyčleněná, nebo nevyhraněná? No, je to Česká republika, která je roztržená, rozpolcená, napůl, úplně napůl roztržená. Půlku moci drží Pražský hrad, to jsou globalčiky, a druhou moc drží neokoni ve Strakově akademii okolo Andreje Babiše, okolo struktur a tak dále a tak dále. Takže to je rozdělené, to je rozpojené. A o co se snaží Konty? No, snaží se o to, aby moc převládla, aby globalčiky, aby mohli nasunovat migranty do České republiky. Takže on tam přijede, Babiš přijede do Itálie a bude muset nějakým způsobem vysvětlovat, proč Češi po 30 letech nebo 29 letech od sametu nejsou schopni a nemají rádi migranty, nemají rádi Araby. Bude to tam muset vysvětlovat. Já nevím, jak to tam vysvětlí. Bude vysvětlovat, že Češi zavírají dveře, okna, schovávají dcery, když po vsi projde Černoch. Tak jakým způsobem to pochopí, ale já si myslím, že tohle to je jenom pouze takové jakoby tragikomické stělesnění té situace, kdy všichni vědí, že neexistuje setrvání Evropské unie nebo setrvání v Evropské unii pro tu zemi, která chce v unii zůstat. To znamená, každá země, která bude chtít zůstat v EU, bude muset přijímat migranty. Jinde jak to udělat, když je tak obrovský odpor v zemích střední a východní Evropy proti cizincům a migrantům? To je nevyřešitelná otázka. To je absurdní otázka, která nemá řešení, protože když kterýkoliv politik tohleto udělá a přijme migranty, tak už ho nikdo nezvolí. V tom okamžiku skončí v politice. Ať to udělá jakýkoliv politik v jakékoliv východní nebo středoevropské zemi. Je to úplně jedno. Každý politik, který kývne pro migraci, v tom okamžiku končí. I s celou svojí politickou stranou. No a proč říkáme o Bruselu, že je to debíly? No protože oni to tam nechápou. Oni neví, že tím, že si nasunují migranty do Evropy, tak rozbíjejí Evropskou unii. Podporují protievropské postoje v jednotlivých zemích. Protože ti lidé v těch evropských zemích říkají, tak tohle to už ne. My chceme vystoupit z EU. My nechceme migranty. To znamená, tento étos se stává destrukčním mechanismem na rozbití Evropské unie. Je to to kladivo, fabiánské kladivo, kterým buší do
té kovadliny do té země a snaží se ji rozbít a na tom, co bude rozbité, tak potom sestavit nový společenský systém a nový globalizační projekt v Evropě. Nový, úplně nový, takzvanou novou Evropu. Stará Evropa je mrtvá. Pouze teď jakoby je na hadičkách a ještě dýchá, ještě je udržována při životě, ale Evropská unie je mrtvá. To si musíme přiznat. To, podívejte se, jaké jsou ty problémy při vyjednávání Brexitu. Dokonce se ukazuje, že možná žádná dohoda ani nebude, že Británie vypadne z Evropské unie natvrdo, to znamená, nebudou žádné obchodní dohody, nebudou žádné free zóny, nic. Češi, Slováci se budou muset vrátit, budou vykopnuti z Británie, nebudou mít žádná práva garantována a tak dále a tak dále. To je mimochodem jedno z témat, které bychom mohli potom si tematicky navolit na nějaký z našich dalších pořadů, protože koncem října dojde vlastně k něčemu, co je vlastně označováno jako za bod zlomu nebo point of no return, bod, ze kterého není návratu, protože tam musí dojít k dohodě anebo k nedohodě mezi Evropskou unií a vládou Terezy Mayové. Mimochodem, Tereza Mayová je taky Fabianka. Takže to je něco neuvěřitelného, jak je toto propojené. A my jenom můžeme jako se na to dívat, že podívejte se, rozpadá se Evropská unie. Ve své podstatě je v pozici, že už nedokáže se nikam pohnout. A všechno je to kvůli migraci. Proto globalisté nasunují migranty, aby rozbili současnou podobu Evropy. I z mnoha cílů, že ta nová Evropa bude postavená na schudnuté společnosti v rámci globálního chudnutí. A to je zajímavé, že samotný proces nasunování rozbíjí Evropskou unii. A Evropa a Evropská komise to nevidí. No jak by to mohla vidět, když v jejím čele jsou diletanti, alkoholici, ochlastové. Chápete? Už chápete, proč dosazují do čela Evropské unie takové lidi jako pan Juncker, který je více pod vlivem, než že by byl střízlivý. Jo, proto oni tam nepotřebují kádry. Oni nepotřebují globálčiky. Když něco rozbijíte, když chcete, máte podnik, který už nemá budoucnost. To znamená, chcete ho zlikvidovat. Posíláte svoji firmu, máte, já nevím, SROčko nebo akciovku, to je jedno. A víte, že už to nefunguje a posíláte ji do likvidace. Koho dáte do čela takové krachující, likvidované firmy? Nějakého specialistu, nějakého člověka, který je génius na řízení? Nějakého odborníka? Ne. Dáte tam nějakou osobu, která je pomalu v pozici hej, počkej, nějaký blbec, že to takhle řeknu, a ten člověk tam prostě sedí, že tu funkci má a de facto ta firma se rozpadá. No, to je přesně model Evropské unie. Vy myslíte, že oni jsou slepí, že oni neví, že Juncker je alkoholik, že by se měl léčit a měl by být nahrazený někým, kdo bude kádr? A proč ho tam nechávají? No protože proč by do likvidované firmy dávali nějaké kádry? Protože on dělá tu práci, kterou dělá i dobře. Vede celý podnik k likvidaci, ke krachu. V rámci globalistické perestrojky. Takže já bych to jenom takhle zhodnotil velmi krátce a co se týče Andreje Babiše, tak já si nemyslím, že on by něco vyřešil, on nedokáže nic vyřešit, protože on není takovej blbec, že by něco slíbil v Itálii, protože on ví, že nic slíbit nemůže, protože cokoliv by slíbil o migraci, kdyby kývnul na přerozdělení migrantů, tak končí. To on ví. A já jenom nechápu, že tohle to netuší, možná ani v Itálii, možná ani Conte neví, protože i on vychází z jiného systému myšlení a řízení, protože oni si myslí, že když někde je Běloch, Černoch, Aziat, já nevím, Papuánec, takže jsou sobě nějakým způsobem rovni si v očích, řekněme, středoevropské, východoevropské společnosti. To vůbec tak nefunguje. A oni to neví, protože v Itálii je prostě úplně jiná společnost. Tam oni netuší, řekněme,
jaká nemultikulturalita se stále ještě rozprostírá v prostorech střední a východní Evropy. Že to je příliš krátká doba od pádu železné opony. Musí uběhnout aspoň 2 nebo 3 generace, než budou takové ty nemultikulturní systémy výchovy úplně, řekněme, jakoby přeprogramovány. To znamená, dneska máte lidi, kteří rozhodují a kteří vyrůstali před rokem 89, jsou v pozicích nejvyššího řízení, v pozicích státu a tak dále, a ještě dlouhá desetiletí budou. Takže je příliš brzo na to dělat z východoevropských zemích multikulty státy, ale jak je vidět, ani v Itálii, ani Conte, ani Salvini a ani Evropská komise to netuší. Oni nemají ty souvislosti, oni nechápou, co se vůbec děje. Globalisté rozbíjejí Evropskou unii. To, co vidíme, je rozvrat Evropské unie. Do značné míry ani nemusíme čekat na to, jestli bude nějaký nebo bude nějaké referendum o EU nebo nebude, protože Evropská unie sama bude muset dojít nějaké reformě sama od sebe, protože jinak začne se rozpadávat sama od sebe, samovolně. Takže já bych to tímto ukončil, dal bych tě slovo, Vítko, pustili bychom se na další téma. Tak v posledních 20 minutách stihneme ještě další poslední téma. Já jsem na začátku mluvil a hovořil o okurkové sezóně a tak trošku jsem litoval, že okurková sezóna není, i když následující zpráva náplně jejího obsahu naznačuje tomu, že trošku se k té okurkové sezóně přece jenom přiblížíme. Podíváme se totiž na naprosto nechutnou propagaci homosexuality na Českém rozhlase 3 Vltava. Já jsem to chtěl ještě probrat minulý týden, ale neměli jsme na to čas a teď nám zbývá trošku času, tak se na to podíváme. Totiž o víkendu v dopoledních hodinách Český rozhlas 3 Vltava, to je, řekněme, takový okruh pro ty, kteří neznají rozložení nebo archiv svobodného vysílače, to lidé jistě znají, ale Českého rozhlasu, respektive nastavení, nebo respektive různé okruhy, tak Český rozhlas 3 Vltava je okruh zaměřený spíše pro intelektuálnější, hloubavější část publika, veřejnosti, české populace a tak dále. Tak tento okruh Českého rozhlasu 3 Vltava vysílal 7. července 2018 před 2 týdny zhruba od 9 do 11 hodin dopoledne pořad hudebně literární koláže překladatele Tomáše Dintera zvané Ahoj, aneb na počátku byla voda. A tady byly vysílané různé ukázky z literárních děl rozličných autorů, ale naprosto mě rozbouralo a vím, že nejsem jediný, protože na Facebooku se o tom rozhořela velmi emotivně laděná, řekněme vášnivá, rozvášněná debata. Mě opravdu rozbourala pasáž s tvrdým pornografickým obsahem, a to hovořím zcela jasně, my si za chvilku pustíme tu ukázku zvukovou. Dokonce bych to nazval zvukovým pornem. Propagace homosexuality, kterou Český rozhlas vysílal v dopoledních hodinách 7. července 2018. V této pasáži se například popisoval, a teď cituji opravdu, provokující penis, strčící nad koulemi jako vykřičník, to byla jedna pasáž, druhá pasáž, scvrklý pták v bizarních úhlech a tak dále a tak dále. Prostě něco neuvěřitelného a mnoho posluchačů zůstalo civět skutečně s otevřenými ústy, cože se to vlastně vysílalo na Českém rozhlase 3 Vltava v dopoledních hodinách o víkendu. My samozřejmě uveřejníme odkaz na našich facebookových stránkách SVCS na program i samotný pořad ve zvukové formě v archivu Českého rozhlasu, aby nás zase nějací idioti nenapadali z vytváření hoaxu nebo fake news, ale Petře, můžeme si pustit tu ukázku, ve které jsem ty nejkritičtější pasáže vystříhal, protože ono je to jinak poměrně dlouhé, na to nemáme čas, tak se vystříhal ty nejkritičtější pasáže, které tam zazněly. Můžeme si to pustit, Petře? Na molo Nick v modrých plavkách zase vykročil jako první. Otočil se a povzbudivě se zazubil na Vanyho, který otálel u zatočeného zábradlí žebříku a zíral na vzdálené hlavy plavců, jako kdyby nechápal, jak se tam mohli dostat. S úsměvem si prohlížel Vanyho těsné černé plavky, jeho hladké, křehké, světle hnědé tělo a jako obvykle provokující penis, který mu zrovna teď trčel nad koulemi drze jako vykřičník. Černé kudrny mu ve vodě skoro splihly a visely mu přes oči a uši. Nick se pohupoval vedle něj a ucítil na nadloktí jeho stisk. Zatápal nohama, konejšivě vklouzl Vanymu mezi kolena, volnou rukou mu sčísl vlasy dozadu, a tak Nick, místo aby ho popadnul nebo polechtal, celý rozesmátý vystřelil nad vodu a zalikavě se nadechoval.
kdyby zrovna kolem neproplouval nějaký zvědavý starý mužský, byl by ho políbil. Srovnával dnešní zdejší klid a ledovou vodu s loňskými návaly za horkých nedělí, kdy se na voru všichni mačkali a skákali do vody, na záchodcích bylo plno a dychtivo a teplouši polehávající na trávě se paktovali do desítek nevraživě konkurenčních part. Pak nastalo jakési příměří a všichni se vrátili na palubu, takže když Nick plaval kolem, naskytl se mu pohled na svěšené nohy, zcvrklé ptáky v bizarních úhlech, mokré pramínky vlasů a lesklou kůži, vor plný mužů. Tak, takže co VK říkáš na tuto skutečně neuvěřitelnou pasáž, kterou Český rozhlas Třebotava vysílal v dopoledních hodinách 7. července 2018. To je opravdu neuvěřitelné. Myslíš, že je to standardem i třeba v německých televizích, které jsou samozřejmě známé určitým procesováním étosu pedofilie, nebo i máme tu televizní kanál Kika pro děti, který prezentoval i penisy, stopořené penisy pro děti v určitých, řekněme, já nevím, jak bych to nazval, pořadech, to se opravdu nedá jinak slušně nazvat. To znamená, že tohle běží i tady u nás v České republice. Jak by si to komentoval? No, co se týče kanálu Kika, tak on hodně přebírá tvorbu od skandinávských televizí, to je od něho známé, přebírá produkci holandských televizí pro děti, norských a tak dále, takže tohle to se je produkce tady spíš směrem k takzvané, oni tomu říkají nordizace dětí, nordizace, to znamená takový ten naturální princip. Ale co se týče v prostoru, no, zrovna teď jsme o tom mluvili, před chvíli, že Conti v Itálii si neuvědomuje, že od pádu železné opony v zemích střední a východní Evropy uběhlo ještě málo času. A proto pouštění takovýchto záznamů v 10-11 hodin dopoledne na Českém rozhlasu je ještě neakceptovatelné. Je to skandální, já tomu nic říkat nebudu, to jste to slyšeli sami, je to audio pornografie nebo audio erotika, tohle to zkrátka nemá co v 10-11 hodin na Vltavě dělat, jako to snad někdy po 10. hodině večer, ale co k tomu chci říct, že tohle to ukazuje na to, že někdo zkouší, jaké jsou stavy nálad ve české společnosti. To znamená, jaká přijde reakce? Oni si řeknou v tom Českém rozhlasu, jaká přijde reakce v veřejnosti? Bude ta reakce opravdu hodně bouřlivá? A nebo to bude jenom pár remcalů, kteří se proti tomu ohradí a jinak bude klid? No, je to úplně to samé, k čemu došlo v Brně, v divadle Husa na Provázku, kde byla inscenace od onoho chorvatského nebo srbského, nebo já teď nevím, jaké národ, chorvatský režisér, který tam vlastně který tam měl vlastně tu scénu s tím Ježíšem, který znásilňuje tu muslimku. Takže to byl test. Stejně jako v tom Brně, v Huse na Provázku, i toto Český rozhlas je test nálad takzvané, oni tomu říkají, tolerance ve společnosti. To znamená, je to balónek, pokusný balónek vypuštěný, je to lakmusový papír, který má otestovat, jestli voda je taková nebo taková zásaditá kyselá, jestli už je to připraveno nebo není. To znamená, je to vypuštěný balónek na zjištění stavu nálad ve společnosti. To není náhoda. Víte, programové schéma vysílání v rozhlasu na Vltavě musí vždycky schválit šéfredaktor a redakční rada. Myslíte si, že oni tady to neví, co to je? Že to tam jenom tak nějak unikne, proklouzne. Ne. Totiž, on to obhajoval, jo, dokonce tady to. Ano, přesně tak. Takže oni u toho sedí a oni přijmou nějaké stanovisko, no a oni si to obhájí. Oni nemají s tím problém. No, otázkou je, jestli s tím by neměl mít problém třeba ten blbec, který sedí u toho přijímače a kterému se říká kódovým názvem koncesionář, který odesílá každý měsíc ty poplatky a nemůže si vybrat, komu může poslat a komu ne. Musí to poslat na ten účet, který a potom to dostane rozhlas a Česká televize. Takže takhle je to udělané. No a zase já řeknu jednu důležitou věc. Byla určitá snaha
určité, řekněme, i vlastně jako politicky nastavené téma před volbami. My jsme se k tomu připojili jako Aeronet. To znamená změna zákona o financování veřejnoprávních médií, která by měla spočívat v tom, že lidé by si dobrovolně mohli určit, komu chtějí posílat koncesionářské poplatky. Pokud by zůstali jakoby povinně placené, tak by si mohli lidé, občané, dobrovolně zvolit, komu budou poplatky posílat. A nejlepší by bylo, kdyby žádné poplatky nebyly, kdyby lidé nebyli nuceni k výpalnému. A co se týče státní televize by měla být, pokud by vůbec měla nějaká zůstat, já věřím, že ano, tak státní kanál by měl být placený ze státních peněz, to znamená z rozpočtu. Rovná se, řekněme, z toho, co se vybere na daních a tak dále. A myslíte si, že to někdo prosazuje v Poslanecké sněmovně teď? Změnu. No tam to není priorita. Nikdo to nemá za prioritu. Přitom je to velmi důležité. Protože co se týče médií, co se týče České televize, Českého rozhlasu, no tak to je řízení na mediální prioritě. To znamená ovlivňování lidí, ovlivňování názorů, myšlení. No a co se stane, když budete prosazovat, řekněme, LGBT teze na veřejnoprávní médiu? A když budete vysílat dětem, řekněme, homosexuálně laděné pořady, jako třeba už teď tady vysílá občas. Sice to ještě je takový jakoby napůl, jako Kika, jsou tam různý tyhle seriály, že já nevím, že jsou tam prostě dva mají se rádi a dvě holky jsou tam, jsou nezletilý a jsou v nějakém lesbickém vztahu. Prostě různé seriály tohleto jakoby podprahově ukazují těm dětem, že to je v pořádku. Jako když jsou homosexuálně nastavený. A jestli tohleto jako bude pokračovat i v České republice, no tak zkrátka ty procesy za 10-15 let budou tam, kde jsou třeba teď v Německu, jo, nebo jsou v tom Švédsku, nebo jsou kdekoliv jinde, tak budete to mít úplně stejný a nebude v tom žádný rozdíl. Budete si říkat, no, tam v Německu to mají a tady už to máme taky. A někdo řekne, a co s ním budeme dělat? No v té době už nic. To už bude vymalováno. Takže teď v této chvíli je třeba, aby se něco udělalo třeba s veřejnoprávními médii. Protože ty představují daleko větší problém než média komerční. Protože média komerční třeba dneska, jak to mají nastavený, tak něco takového by si ještě nemohli dovolit pustit. A to z toho důvodu, že většinová veřejnost by toto neakceptovala. A co neakceptuje většinová veřejnost, od toho dávají ruce pryč inzerenti. A inzerent to je bůh pro komerční média. Co řekne inzerent, přesto nejde vlak. Ale co se týče veřejnoprávních médií, tam tady ta zpětná vazba komerčního trhu nefunguje, protože tam můžou vysílat, co chtějí, protože mají garantovaný příjem skrze koncesionářské poplatky. Takže strana nebo politické strany, které by s tím něco měly dělat, tak mají jiné starosti teď v parlamentu. Všichni jsou z toho úplně perplex, všichni jsou úplně v háji, jak dopadlo Babišovo jednání a vyjednávání. Tam jako opozice je z toho úplně pryč, ale je z toho pryč i SPD, která také se z toho nemůže vzpamatovat, že Babiš má vládu s důvěrou se socialistama. A už je to jenom pár dní, kdy je vláda má důvěru a už odstoupili dva ministři kvůli podvodům se psaním diplomových prací, kvůli opisování, už dva ministři. Takže politické nastavení je takové, že tohleto se vypadá, že není priorita, to znamená, není cílem chránit například mediální prostor, není snaha o reformu veřejnoprávních médií, Babiš se do toho pouštět nebude, protože má jiné priority teď v téhle chvíli, ani nemá důvod, protože on ví, že on kdyby nějakým způsobem chtěl, tak by mohl něco dělat, ale on nechce, protože to jasné, nebo do určité míry je mu úplně jedno, co já nevím, vysílá Česká televize, protože nikdo to nebere vážně, mimochodem. Kdyby někdo bral vážně Českou televizi, tak Babiš by se o Českou televizi zajímal jako primární věc. A to, že je mu to úplně jedno, je kvůli tomu, že ví, že Českou televizi už dneska nikdo nebere vážně. To je zajímavá, to je jako velmi zajímavá věc pro
pozorovatele, pro lidi, kteří vlastně třeba se dívají na to, jak vnímají politici mediální scénu. To znamená, tomu politikovi jde o to, co se o něm třeba říká na televizi Nova nebo na Primě, ale už je mu úplně jedno, co říká Česká televize. No, a jenže to samo o sobě ještě není jako řešením, protože tím, že bude třeba ignorovat Českou televizi, tak o to více se jenom bude zakonzervovávat ten stav, který tam zkrátka je, to znamená neobjektivnost, zaujatost, na objednávku, dehonestace, diskreditace alternativy a tak dále a tak dále. Takže já teď vidím po schválení a po vyslovení důvěry vládě Andreje Babiše období, kdy bude fungovat jakási určitá kocovina, rozčarování z něčeho, co jak dopadlo a mohlo dopadnout jinak, ale už na podzim, kdy se začne vlastně jednat se o rozpočtu a o dalších věcech, tak už tam zase můžeme vidět další posuny a zase se bude něco měnit a Bůh ví, jak to bude na jaře. Takže já bych tomu nedával nějakou ještě konečnou nebo nějakou stopku. Uvidíme, jak se to vyvine a jak se to vyvrbí. Tak i když máme 20 hodin 55 minut, já si myslím, že není třeba začínat ještě další téma, protože na 5 minut bychom to určitě nestihli. Já jsem chtěl ještě se dotknout paní Jany Maláčové, která byla za pana Krčála nominována do, nebo dosazena do Ministerstva práce a sociálních věcí. To můžeme probrat, ještě bychom to mohli probrat, je to důležité téma. Zkus to komentovat. Ty jsi o tom psal totiž článek Serešova stopa, která studovala stejné univerzity jako George Sereš. Zkus to rozvést. No, jenom velmi krátce. To hlavní gro je v tom posledním článku na Aeronetu z dnešního dne o fabianské společnosti, takže to si určitě přečtěte. Ale pětkrát tak minimálně, abych to opravdu pochopil, to je opravdu těžký článek, hodně těžký článek. Je to těžký článek, ale já jenom chci říct, že Jana Maláčová byla navržena Lidovým domem jako nástupce nebo řekněme náhrada za Petra Krčála, který čelí kauze, že opisoval diplomovou práci, takže odstupuje z místa ministra práce a sociálních věcí pouze po týdnu mimochodem. A co se stalo? Miloš Zeman tuto rezignaci přijal a mimochodem ocenil velmi prestižní a výborné vzdělání z vynikajících špičkových škol, na kterých paní Maláčová studovala. To je do značné míry, aniž bychom to chtěli rozebírat, velmi děsivé konstatování, protože já jsem přesvědčen, že Miloš Zeman ví moc dobře, co se skrývá pod názvem Frankfurtská škola. Kalergio, systém řízení genetického přeprogramování a islamizace Evropy. Tato teze se přednáší na frankfurtské škole, tady ve Frankfurtu, na té škole, na které studovala paní Maláčová. A co se stalo potom? Paní Maláčová potom přesedlala a studovala londýnskou ekonomickou školu, která jako v systému tandemového řízení nebo tandemového vzdělávání v Evropě představuje druhý model globalistického myšlení a globalistického uvažování, a to je takzvaná londýnská škola, kterou zastřešuje londýnská ekonomická škola, kterou zakládal a zafinancoval Lord Rothschild v roce 1884 spolu s šéfem takzvané fabianské společnosti. A jaké přišly reakce z Lidového domu? No, Lidový dům, jak uvedl článek na Parlamentních listech, tak někteří členové Lidového domu se vyjadřují o paní Maláčové jako o nějaké nýmantce, nějaké nicce, že nemá žádné zkušenosti z politiky a jak je možné, že pan Hamáček a další skupina okolo pana Hamáčka, že ji navrhli na pozici šéfky a ministryně práce a sociálních věcí po Petru Krčálovi. Jak je to možné? No a ten článek vlastně odhaluje důvod. Protože z toho, co vlastně víme, tak paní Maláčová jako jedna z mála žen, já se snažím zjistit další informace, ale ona je jedna z mála žen v České republice, která studovala na dvou pilířových školách globalizace
které představují hlavní systémy globalistického řízení ve světě. Na frankfurtské škole, to znamená na škole Kalergi, a studovala na škole Rothschild na londýnské ekonomické škole. A kde se k tomu dostala, to je záhadou. Proč si ji vybrali, je záhadou. Není záhadou to, jaké teze prosazuje, je šéfkou oranžového klubu, který prosazuje LGBT prvky v České republice, práva žen, lesbická práva žen a tak dále, to znamená prvky řízení Kalergi, to je frankfurtská škola, a prosazuje zrovnoprávnění žen, jejich příjmovou stránku. To je škola Londýn. To je londýnská škola Rothschild. Práva boje za, nebo boj za práva žen a feminismus. To je londýnská škola. Takže vidíte, že ona je kádr. No a kádr v převleku, což je symbol Fabiánu, to znamená vlk v rouše beránčím, oni to mají v erbu, v logu, to znamená, ona vypadá jako naprosto, byste si ji nevšimli, ničím zvláštní, prostě jakoby šedá myš, ale ve skutečnosti ona je vychovaným kádrem. A není mi jasné, jestli tohleto ví v Lidovém domě, jestli to ví úplně všichni, jestli to náhodou neví jenom pan Hamáček a jeho, řekněme, jeho skupina lidí v nejbližším okolí, ale evidentně zjevně to neví mnoho členů ČSSD, že jaký kádr mají vlastně oni ve svém středu. Paní Maláčová má de facto všechny předpoklady k tomu, aby byla premiérkou. Ne nějakou obyčejnou ministryní, ale ona s tímhle tím vzděláním se může stát premiérkou. Z fleku, okamžitě, teď, hned. Má k tomu globalistické předpoklady, globalistické vzdělání ze dvou hlavních pilířových škol globalizace. Frankfurtské a londýnské školy. To je něco neuvěřitelného. A někdo teď řekne, no ale jako, proč nebyla nasazená jako hlavní kůň? No protože takhle oni nepracují. Globalisté nechtějí být vidět, pokud mluvíme o, řekněme, těchto vyšších procesech řízení, tak oni nedávají na odiv svoji moc, svoji pozici. Oni chtějí nenápadné lidi, kteří budou prosazovat zákulisí procesy řízení. Protože to, co musí být vidět, je marioneta. Nesmí být vidět šňůry a už vůbec nesmí být vidět loutkovodiči. To je to, čemu oni se snaží zabránit za každou cenu. Proto se vybírají takové, řekněme, figury, které budou lehce ovladatelné, které budou na šňůrách, které budou takzvaně kádrově prověřené. To znamená kádrová profilace. No a vidíte, a někdo si řekne, no a proběhly volby a Babiš vyhrál a tohle a kdesi, co si, a podívejte se, k čemu dochází. Jenom 2 týdny poté, co byla vyslovena důvěra vládě. 2 ministři odpadli a Taťána Malá její pozici bude dočasně řídit její náměstek, tam se neví, co bude, nebude, no a minister práce sociálních věcí, pan Krčál za ČSSD odešel a teď jeho roli zřejmě převezme kandidátka globalistu číslo 1 v České republice. To můžeme naprosto bez nějakých pochyb prohlásit, protože kdo má takovéhle vzdělání, tak je kandidátem globalistu číslo 1. Tomu se mimochodem nemůže vyrovnat ani Miloš Zeman. A to je nějaký kandidát globalistu, ale takovéhle vzdělání rozhodně nemá. Takže já bych to tímto uzavřel, předal bych ti slovo, Vítku, dali bychom si 2 písničky a potom bychom se pustili po přestávce do telefonických dotazů. Já jenom doplním k paní Maláčeva ještě takovou skutečnost na dokreslení její pozice, kterou zastává v rámci tohoto ministerstva, že dříve pracovala a její, řekněme, kariéra se odvíjela pod Michálou Marksovou-Tominovou, která je ex-ministryní práce sociálních věcí. Obě jsou členkami Česko-německého diskuzního fóra a samozřejmě paní Maláčová je také zároveň členkou správní rady Česko-německého fondu budoucnosti, což je v podstatě jeden z největších řekněme, dárců a podporovatelů německé lobby právě v České republice. Širokosáhle, dlouhosáhle jsme o tom pojednávali právě v té studii, analýze ohledně trojdílné série ohledně lobby sudetoněmeckého a v podstatě lobby celé
Německé spolkové republiky. Tak to by bylo všechno. Petře, dáme si dvě písničky a potom se vrhneme na vás, vážení posluchači, takže těšíme se na vás. Budeme samozřejmě rádi, když nám budete volat, protože to bude mít prioritu, ale samozřejmě můžete i psát, to potom vám Petr prozradí po těchto dvou písničkách. Hezký večer. Tak Vítku, už jsme opět ve vysílání. Ano. Tak jestli bychom mohli tady třeba zahájit, jestli ty nemáš, tak já mám tady textovou zprávu, která přišla právě k tomu Žít Brno. Tak možná bych ji mohl teďko říct a rozpoutáme tím možná nějakou diskuzi. Jenom v krátkosti určitě. Přišlo tedy, Žid Brno se před svým zvolením neprojevovali tak, jak se chová dnes. Základem jejich volebních slibů byl šlendrián na komunální úrovni proti tehdejší vládnoucí ČSSD. Otočili, respektive odhodili masku, až když se etablovali na radnici po volbách. Tak to bylo takové konstatování z Brna, děkujeme za to. Aha, ano, v rámci krajských voleb byli též masově zvoleni v říjnu, myslím, že 7. 8. října to bylo, v rámci 2016, tak byli už zvoleni, i když ty masky právě od toho komunálu, který byl v roce 2014, tak už dva roky, tedy ty masky měly odhozené dávno a přesto je pořád 23 tisíce lidí, tuším, že měli v roce 2016 v rámci krajských voleb. Taky lidé volili, to nebylo sice na komunálu, to bylo na vyšší úrovni na kraji, ale pořád tady vidíme, že i dva roky, přestože byli známé tím, co dělali, tak pořád je volilo velké množství právě těchto mladých lidí, o kterých hovořil VKV. A máš k tomu něco? No, tak mě to nepřekvapuje, prostě je to objektivní proces. Přece nemůžete si myslet, že když 30 let školství je indoktrinováno norskými fondy, které nasunují multikulty inkluzi do systému českého vzdělávání, že to nezanechá následky. To si přece nemůžete myslet. Když necháte výchovu na státu, když si myslíte, že když dáte děti do školek ve dvou letech a že z nich vyrostou pro národně a pro tradiční rodinu nastavené děti, no tak to jste úplně na omylu. Proč myslíte, že paní Marksová Tominová, kterou zřejmě nahradí teď před přestávkou zmíněná paní Maláčová, proč myslíte, že ona zakotvila v minulé vládě Bohuslava Sobotky ten nový zákon, povinnost předškolní docházky do jednoho ročníku mateřské školky? A proč ona uzákonila, že rodiče můžou jít do práce a dávat děti do kojeňáku už ve věku 6 měsíců? No, to znamená proces, aby se dítě dostalo co nejdříve ven z rodinného kruhu. Aby stát se postaral o vaše dítě. No a to je, no to je co? No to je Barnevernet. To je norský model. Přesně takhle je to v Norsku nastavené. Kdy už v 6 týdnech můžete dát dítě do péče státního zařízení. To je okopírované z Norska. No a proč si myslíte, že je tolik programů, finančních programů v rámci ministerstva školství, kde participují norské fondy? No to je všechno propojené. No a my, když na to upozorňujeme, a politici by se o to měli zajímat, tak jediný, kdo se o to zajímá, o prorůstání těchto neziskových organizací nadnárodního, řekněme, globalizačního komitétu, tak jediný, kdo se k tomu vyjadřuje, tak je Václav Klaus mladší, protože on je z oboru jako učitel nebo ředitel bývalé školy Porgu v Praze. No a nikdo jiný. Ještě paní Chalánková možná. A taky, taky. A to je všechno. Šmitec, Šlus, konec, nikdo další. A můžeme potom tady apelovat a můžeme meldovat a pořád říkat, jak je to důležité ochraňovat vnitřní kruh, rodinu, dítě, snažit se udržet dítě co nejdéle doma, u matky, co nejdéle. A teprve až když jde těsně do školy, tak tam pustit to dítě do toho systému školního vzdělávání, ale neustále mít kontrolu nad tou školou. A zjišťovat si, jestli do té školy nechodí nějaké závadné děti. Ano, říkat závadné děti, protože některé děti jsou závadné. Pocházejí z divných, řekněme, společenských systémů. S různými sociálními hodnotami. Asi není normální, když dítě, které jde do první třídy, tak už kouří cigarety. Jako nám napsala paní, že
bylo v loni v září, že byla zděšená, když šla s vnoučkem do školy v Ostravě Hrabůvce, nebo jak se to tam jmenuje, a že tohleto, že viděla prostě, jak tam prostě prvňáček jistého etnika, víme kterého, že tam prostě kouří prvňáček. No a potom se divíte, že lidi mají strach posílat děti do školy, do systému škol. No někomu už to nevadí, někdo si řekne, no tak ono jich je tady hodně, no tak co, kam dáme děti, ale mnoho lidí má strach. No ale mnoha lidem je to jedno. To znamená, že když je vám jedno, co vyroste z vašeho dítěte, nebo co spou do hlavy během, já nevím, 9 let docházky do školy základní, no tak potom se nemůžete divit, že z toho dítěte za nějakou dobu vyroste sluníčkář, kterého vůbec nepoznáte a který jde a ve svých 18 letech volí právě toho pana Holana, toho správňáka s těma duhovýma vlajkama. Potom se nemůžete tomu divit. Takže tohle to vychází všechno z rodiny, to znamená, víte, snaha globalistů o rozbití tradiční rodiny vychází právě z tohoto důvodu, to znamená z toho, aby rodina nemohla chránit výchovu budoucí generace. Řízení na první prioritě. To znamená, když oni vychovají děti podle svého, národ končí. Takže já bych tohleto ukončil, předal bych slovo do studia, jestli máme někoho. Máme. Máme volajícího, tak chviličku, já to spojím. Tak, už se slyšíme? Můžete jít do vysílání. Dobrý večer, povídejte svůj dotaz. Dobrý večer, já mám dotaz, takovou podotázku. Nejdřív pan VK říká, že neexistuje členství v EU bez přijímání migrantů. A pak řekl, že Polsko v žádném případě přijímat migranty nebude. Tak jestli teda můžeme čekat vystoupení Polska a Maďarska v nejbližší době z Evropské unie a jak myslí, že to bude probíhat, když Británie vlastně není schopná vystoupit. Pořád jsou s tím nějaký problémy. Ale to je taková podotázka. Chtěla jsem se zeptat hlavně na ty smlouvy. Jak můžou volit cizinci s přechodným pobytem. Mě zajímá, jestli to, co je v Lisabonské smlouvě a v mezinárodních smlouvách, musí projít českým právním řádem a musí to schválit sněmovna. Protože teď doufám, že jsem to nezmotala. V roce 2014 neprošla sněmovnou možnost právě, nebo nebylo umožněno volit těm cizincům, kteří mají přechodný pobyt v České republice. A neprošlo to sněmovnou a tudíž se to nedostalo do zákona. A teďko najednou sám Hamáček, aniž by to zase prošlo sněmovnou, nebo se pokoušeli to, aby to prošlo sněmovnou, tak sám Hamáček prostě o veliký si vydá nějaký výnos nebo doporučení, aby obce dovolili volit přechodňákům v těch komunálních volbách. Tak mně není jasný, jestli teda, když je to v Lisabonské smlouvě nebo v nějaký mezinárodní smlouvě, jestli ministr má jakožto jedna osoba v oprávnění vlastně to tady doporučit nebo nařídit. Aha, jestli to teda už nemusí procházet tou sněmovnou, aby se to dostalo do nějaký právní normy. Jestli to může udělat jedna osoba, jako to teď udělal Hamáček. Teda respektive on pokračoval v práci Metnara, že to údajně tady započal a Hamáček to jenom jako... Halo, paní posluchačko. Už to bylo pochopeno. Děkujeme. Jo, tak snad jsem to řekla nějak srozumitelně. Tak ty jednu otázku a pak tam to hlavně ty volby. Děkuju. Taky děkujeme. Evropské právo je nadřazené na české právo. Backup. Stačí otázky jednoduše, protože potom tak. Si lidé stěžují, že se nemůžou dovolat, tak já bych jenom poprosil velmi stručně, já tomu rozumím. Na tu první otázku je, jestli Polsko a Maďarsko se vystoupí z Evropské unie. No, je to velmi pravděpodobné, samozřejmě. Protože to, k čemu dochází vlastně snaha o rozbití Evropské unie a nová Evropa bude menší než Evropská unie. Systém nové Evropy bude jiný, bude granulární, to znamená Evropa nebude jednolitá, bude rozbitá a ty státy, které nebudou v EU, budou pod vlivem americké státní moci. To je jasné. Vytvoření trojmoří je hlavním cílem amerických neokonů v Evropě, takže to se dá očekávat. Polsko i Maďarsko mají velmi silně nakročeno na vystoupení z Evropské unie v horizontu 10 let. Polsko mnohem dříve.
Takže to by byla odpověď na tu první otázku. A na tu druhou otázku, jak je to s těma smlouvama. No, já jsem o tom psal článek tento týden, mimochodem. Tohle je právě ta dezinformace a dezinterpretace, kdy si myslí mnoho občanů České republice, že to zamítnutí poslanecké sněmovny v loni, která vlastně neschválila právo pro cizince, aby mohli kandidovat v českých volbách, tak tam je obrovská dezinformace v jedné zásadní věci. Poslanci nezakázali cizincům hlasovat v českých volbách. Tam došlo k něčemu jinému. Tam došlo k tomu, že znění Lisabonu, to znamená nárok a zákonný nárok cizinců na volby a kandidování v českých volbách nebyl zanesen do nové novely volebního zákona. Poslanci odmítli tam tento bod zahrnout. To je všechno. Nedošlo k zákazu volení, že by cizinci nemohli v České republice volit. Ne, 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 to je nepochopení a do značné míry dezinterpretace toho, co odhlasovala sněmovna v loni na jaře v březnu. Takže já to vysvětlím ještě jednou, pro jistotu. Česká republika tím, když vstoupila v roce 2003 do Evropské unie, se zavázala, že umožní hlasování a účast jednotlivým členům a občanům Evropské unie ve volbách v České republice. Následně Lisabonská smlouva toto ukotvila na zákonnou povinnost jednotlivých zemí umožnit občanům Evropské unie volit v místech svého pobytu, svého bydliště v jednotlivých evropských zemích. To, k čemu došlo minulý rok, je to, že kvůli volbám, protože bylo pár měsíců před volbami, tak žádná z politických stran v českém parlamentu se nechtěla pod toto podepsat a proto ten zákonný požadavek, který Česká republika musí zakomponovat do svého právního systému, protože se k tomu zavázala v mezinárodní přístupové smlouvě do Evropské unie, tak tento závazek nebyl do novely volebního zákona integrován. To znamená, že v současné době a v současné chvíle platí evropské právo. To znamená, teď v této chvíli cizinci, pokud chtějí se účastnit voleb v České republice, tak se odvolávají na zákonné právo. Na právo mezinárodní smlouvy, kterou podepsala Česká republika v roce 2003 při vstupu do Evropské unie a odvolávají se na Lisabonskou smlouvu, kde je právo na volení pro cizince zakotveno přímo jako zákonné právo občanů Evropské unie. Znamená to, že v této chvíli, když cizinec v České republice chce jít volit, tak nemůže se v této chvíli domáhat svého volebního práva u českých soudů, protože neexistuje zákonná norma zasunutá, zakomponovaná do českého volebního zákona. Ale může se svého volebního práva domáhat u mezinárodních soudů, protože evropské právo je nadřazeno právu českému. To je taky chytrá horákyně v podstatě. Kdybych to měl shrnout, je to systém chytrá horákyně, respektive my nic, my muzikanti, za to může Brusel, to oni, to ne my. Ano. Ano, přesně tak. Takže tohleto, proto já chápu, že lidé jsou z toho zmatení, ale víte, to jsou právě ty dezinformace těch médií mainstreamových, které to potom tlumočí tak, že a politici tomu nebrání. To znamená, lidé se řeknou, no vidíte, a poslanci zakázali cizincům volit ve volbách, no to je super, jenže to je nesmysl, k tomu vůbec nedošlo. Poslanci nikomu nic ani zakázat nemohli. Oni pouze vypustili ten dodatek z novely volebního zákona, zkrátka ho vyškrtli, to znamená uzákonění práva cizinců na volby a nechali to na statusu quo. To znamená, že cizinci, když dneska přijdou na obecní úřad a tam se najde nějaká osoba, která odmítne občana jiné země Evropské unie zapsat na volební seznam,
tak co může udělat takový občan Evropské unie je, že se obrátí na Evropský soud. To znamená, on řekne, dobře, já se obrátím na Evropský soud a zažaluji váš obecní úřad. Jenže obecní úřad je v systému práva pod, a spadá pod ministerstvo vnitra, každý úřad samozřejmě, takže by to znamenalo, že by přišla žaloba na ministerstvo vnitra, rovná se žaloba na český stát. A z tohoto důvodu, aby k tomuto nedošlo, tak musel ministr Hamáček, nový ministr vnitra, honem rozeslat instrukce na všechny obecní úřady v České republice, aby dopředu varoval jednotlivé starosty a řekl jim, že toto jsou souvislosti, občané Evropské unie mají právo volit a my vám to nemůžeme nařizovat, protože my jsme minulý rok ten zákon nepřijali a měli jsme a nepřijali jsme ho. Takže vy musíte ve svém vlastním zájmu umožnit registrace těmto voličům, pokud za vámi přijdou. Proto ten manuál vysvětlovací, ten papír, ten manuál byl rozeslán všem starostům, aby si to politicky dokázali vysvětlit. To znamená, ano, oni na to mají právo. Občané Evropské unie mají právo na to, aby nejenom volili, ale dokonce, aby dokonce i kandidovali v jednotlivých politických stranách, mimochodem ve volbách. Na to mají všechno právo. Problém je v tom, že minulý rok došlo k té šaškárně, že protože bylo před volbama, tak poslanci nechtěli své podpisy připojit pod něco, co by se stalo rozbuškou a řekněme nástrojem pro obrovský zisk SPD. Protože to, kdyby prošlo, tak by tolik lidí začalo volit SPD, že ostatní strany se podepsaly pod migraci a pod právo cizinců pro volby, že by, já nevím, SPD měla 20-30%. To oni nemohli dopustit. Takže z tohoto důvodu se všechny tehdy, oni tomu říkají, státotvorné strany se rozhodly, že toto neschválí a že to zkrátka nezakomponují do českého zákona ohledně reformy volebního, nebo volebního zákona, reformy volebního zákona. Takže to je jediný důvod. Takže kdybych to měl shrnout, tak v této chvíli jde jenom o to a pouze o to, že cizinci mohou volit, mohou dokonce i kandidovat, protože to jim garantuje mezinárodní smlouva, kterou podepsala Česká republika při vstupu do EU v roce 2003 a druhá mezinárodní smlouva, Lisabonská smlouva, která byla ratifikována, která je platná a která toto právo garantuje na úrovni evropských zákonů. Potom se tady můžeme dočkat toho, že vedle Chádika Chána, londýnského starosty muslima pákistánského původu, tu budeme mít třeba i dalšího starostu muslimského, jako je třeba v Birminghamu, tam je to třeba Chálik Mahmud, anebo starosta britského města Sheffield, Majid a tak dále a tak dále. Prostě člen zelených somálský migrant mimochodem, jo. To je neuvěřitelné. Samozřejmě, tak já si myslím, že třeba i v Praze už by to bylo mohlo být, protože Praha je multikulturní, Praha má původem nebo napůl, řekněme, slovenského premiéra pana Babiše, magistrát paní Krnáčová také, že ze Slovenska, takže možná, že se to upgradeuje za několik let a že už to možná bude nějaký muslim, jo, že v Praze budou muslimové rozhodovat a že v Brně budou rozhodovat možná ještě dřív. No, zkrátka, víte, tak to je nastavené, že pokud někdo chtěl vstoupit do Evropské unie, tak se nemůže divit, že tohleto nese sebou toto břemeno, to znamená, musí se akceptovat cizinci. To znamená, že kdyby byli třeba, kdyby kandidovali, ale chtěl bych vidět, já třeba jenom taková řečnická otázka. Chtěl bych vidět, jestli by uspěl někde nějaký kandidát, třeba český kandidát někde v Bratislavě, kdyby kandidoval, nebo tady to. Jestli by se stal třeba slovenským premiérem, třeba nějaký český kandidát. No nějaký Čech jako Poleno, to by mě zajímalo, to by asi to si nedovedu představit. Ale vidíte, ale v Praze je to možný. V Praze jo, takže to je jenom taková drobnost. No. Ty jsi totiž věka říkal, že v Praze, já jenom máme určitě telefonát, jenom velmi krátce, ty jsi říkal, že v Praze by nemohl být žádný muslim už v Praze je na komunální úrovni, protože do pražské ČSSD, jedná se konkrétně o Prahu 9, bylo na schůzi 12. září 2016, řízené tamním předsedou Miroslavem Ludvíkem, přijat muslim z Čečenska Kambulat Kadiev.
Takže tento muslim tam v podstatě je a disponuje i poměrně radikálními fotografiemi jeho i jeho příbuzenských v podstatě jeho příbuzných na sociálních sítích Facebook a tak dále. Tady je na delší debatu, ale prostě už se to tady samozřejmě nastává, tato situace v Praze. Tak, to by bylo jenom. Jasně. Další ano, telefon. Tak. Máme telefon. Tak pojďte, jste ve vysílání. Dobrý večer. Dobrý večer, já vás všichni zdravím. Jsem se chtěl zeptat jenom, nebo ne zeptat, ale jenom kdyby VK komentoval přejmenovávání stanic metra v Paříži díky tomu, že Franci vyhrála fotbalový šampionát. No tak to je všechno. Jesus. Mějte se, ahoj. No. Díky. Jo, děkuji. Naslyšenou. No, že přejmenovávají stanice, ono je to jakoby vzdání holdu těm všem hráčům, ale je v tom i politický přesah, protože Emmanuel Macron tím sejme určité, řekněme, vnitřní rozpory a vnitřní napětí francouzské společnosti, která po těch vlnách teroristických útoků začala takzvaně radikálovat, nebo radikalizovat se, tak a oni mají strach, že multikulturní étos Francie, že zmizí. A protože francouzský tým fotbalový byl multikulturní, no tak se jedná o multikulty fotbalovou agitku, která má podpořit multikulturní étos v celé Francii. Proto to dočasné přejmenovávání jednotlivých stanic. To je celý. No, jak si vzpomínám ještě na tu kauzu, jak tam nějaký migrant z Mali zachránil nějaké dítě ze 4. patra nebo kolikátého, oni to potom deklarovali, jako že musíme přijmout, vidíte, jak jsou ti migranti hodní, jak je musíme přijímat a tak dále. Všude to tady v médiích bylo, jak ten migrant vylezl na to 4. patra po balkonech, po hromosvodu jako nějaký Spider-Man a zachránil tam to 4leté dítě. Jo, a prezident Macron mu potom udělil trvalý pobyt, jo, prostě to byla agitka úplně neuvěřitelná. Propagační agitka, no, přesně no, tak. No, to je propagační agitka, to se dělá, no, standardně. No, tak, máme další telefon, Petře? Nemáme telefon, ale já mám takovou poznámku určitě, která by se hodila. Ono totiž pořád, abychom to připomněli, jedna, který lze volat na telefon 774-139-044, takže kdo chcete volat, tak pokud jste si nepoznamenali, tak ať víte, 774-139-044 a jedna a dvě. Já jsem chtěl jenom podotknout, aby nám to tak nezanikalo. My se tady pořád bavíme o těch lidech, kteří nemají naše státní občanství. Pochopitelně bychom našli třeba v historii, že Anton Čermák byl v podstatě primátorem nebo starostou města Chicago, ale on měl už občanství. To znamená, to je trošku jiná rovina. To znamená, když k nám někdo přijde, získá občanství, to je nějaký proces, něco to znamená, tak asi s tím nikdo problém nemáme, ale tohle to je trošku jiná rovina. Tak máme volajícího, tak já bych ho přijmul. Dobře, ale jenom minutku, nebo půl minutky, já to jenom trošku rozvinu, tohleto, protože to je důležitá myšlenka. Při vstupu do Evropské unie se jednotlivé země zavázaly, že zruší své hranice. A tím, když zrušíte hranice, tak není důvod, abyste měli občanství státu, který už neexistuje. Protože všichni, kdo žijeme v Evropské unii, jsme občané Evropy a nikoli v národních států, řekla Angela Merkel na sjezdu CDU teď před 2 měsíci. Chápete? Už nejsme občané České republiky, občané Německa, občané Itálie, jsme občané Evropské unie. Z tohoto důvodu máme právo volit a kandidovat kdekoliv se nám zachce. Takhle na to deklarovat. Takže ano, je to děsivé, ale chápete, jestliže někdo chce setrvat v EU, tak je odsouzen k zániku státnosti se všemi důsledky. A potom se nemůžete divit, že budou moci všichni cizinci hlasovat v České republice. Nemůžete se tomu divit, protože to je spojitá nádoba. A pokud nechcete, aby mohli volit, tak musíte hlasovat pro vystoupení z EU. Neexistuje třetí cesta. To je to základní. A tohle to si mnoho lidí nedokáže připustit. Nechtějí si to připustit. Myslí si, že existuje setrvání ve vlaku a přitom, že budete stát jednou nohou na nástupišti. To neexistuje.
Prostě buď nastoupíte, nebo vystoupíte. Ale nemůžete být na půl. To je nesmysl. To nefunguje. Naopak vás to dokonce může zabít, protože to je nebezpečné. Takže dáme prostor dalším volajícím. Beztvará odnárodněná masa. Tak. Ano, já jenom chci připomenout, máme volající, ale ještě než ho dám na drát. Volal jeden volající a já jsem se mu snažil vysvětlit, že ho vezmu do toho vysílání, ale on tak vychrlil ze sebe to, co chtěl říct, že mě vůbec neposlouchal a pak položil hovor. Tak jestli nás poslouchá, tak ať ještě jednou zavolá a ať poslouchá, co mu říkám. Tak a teďko tady máme jeden telefonát, který určitě pan vydržel a byl velice ukázněný. Tak pojďte prosím, jste ve vysílání. Dobrý večer. Dobrý večer. Hovořte, jste ve vysílání, povídejte. Teď už tam někdo mluví. Totiž vy máte puštěné rádio, takže vám to nese spuštění. No, vypněte si rádio za sebou a bude všechno v pořádku a můžete mluvit. Tak to bude spožděním internetu. Neřešte, čím to je, vypněte si rádio a mluvte, prosím. To víte, že to je internetem. Dobrá. Dobrý večer. Dobrý večer. Hovořím. Hovoříte, povídejte. Tak. Tak, to stlumím. Dobrý večer. Chtěl jsem se zeptat. Dlouho, řekněme, roky vás čtu. Dlouho vás poslouchám. Řekněme, že o některých věcech vím. O některých věcech jsem slyšel před 20 lety a nevěřil jsem jim. Poučil jsem se. A jen mi chybí to, kudy z toho dál. Nejde mi o mě. Nejde mi o naši generaci. Jde mi o děti, které tady vyrůstají. To si z toho vzít, jak se proti tomu bránit. Já nikde nenacházím řešení. Hovořím s lidmi, hovořím, oni rozumí. Stejně se zařídí podle sebe. Tak co dál? Co dál? Můžeme ano. Mluvit o všem. Dobře. Tak, děkujeme. Můžeme rozobírat témata. Děkujeme za dotaz. Děkujeme za dotaz. Můžeme se domnívat, co je Bilderberg, co je tamhle to, různé teorie. A, my jsme vás pochopili. Pan VK se vám k tomu vyjádří. Děkujeme za dotaz. Myslím si, že velmi, velmi dobrý. Děkujeme, naschranou. Díky, naschranou. Děkujeme. No, tady na to já musím znovu zodpovědět, protože jsme to opakovali tolikrát. Vy nemůžete změnit svět okolo sebe. Tohle to je zásadní omyl všech megalomanů a všech, já nevím, systémů řízení, které, já nevím, které se neuvědomují vůbec, proti čemu stojíme. Jediné, co můžete změnit, je sami sebe a svoji rodinu. Na procesy okolo sebe, na druhý kruh vašeho příbuzenstva, na ten už nedosáhnete. Nedosáhnete na něj proto, protože pokud tento druhý kruh nemá vlastní záchranné integrační mechanismy, které vycházejí zevnitř, to znamená zase od otce nebo od matky, tak vy nedokážete ovlivnit své okolí už ani na druhém kruhu, který těsně sousedí s vnitřním kruhem rodiny. To znamená, v téhle chvíli, v jaké situaci stojíme, celá Evropa, celá západní civilizace, vy se musíte snažit ovlivňovat vlastní rodinný kruh, to znamená vlastní rodinu, vlastní děti. Pokud tohle to nedokážete, je úplně nesmysl snažit se ovlivňovat a vyzývat lidi, aby otvírali oči někde v práci, někde v zaměstnání, někde rozesílat nějaké linky, když sami doma v rodině máte problém a nedokážete přesvědčit ani své vlastní dítě, které jste nechali přeprogramovat v systému veřejného školství. Chápete? Nemůžete kázat, zase přirovnání, nemůžete kázat vodu, když sami pijete víno, ale to je takové nepřímé přirovnání. Spíš by se to dalo přirovnat k tomu, že
nemůžete léčit, když sami potřebujete doktora. To je lepší přirovnání. Takže já chci jenom říct, že jak z toho ven je, kdy, nebo je to jedna cesta, nebo snad asi jediná cesta, kdy alternativa se snaží rozhodit sítě a pokud nějaké ryby v těch sítích uvíznou a chtějí se vlastně dostat k poznání, tak začnou implementovat poznatky, které získají na alternativy k tomu, aby zachránili své vlastní rodiny, své vlastní děti, aby z nich vyrostly národovci. A v této chvíli to je jediné, co můžete dělat, to znamená víc zdola. To znamená, to je ten dlouhodobý proces přeměny společnosti. Ale obyčejný člověk, nějaký pan XYZ z Horní Dolní, nedokáže ovlivňovat procesy v druhém nebo dokonce ve třetím kruhu národa, to už vůbec ne. To dokážou třeba, já nevím, některé mediálně známé osobnosti, že ovlivní názor někoho někde, ale i to už dneska probíhá velmi těžce. Velmi, velmi, velmi problematicky. Takže to, když se někdo ptá, co s tím se dá dělat, tak se musíte podívat směrem dovnitř vlastního rodinného kruhu. Pokud vaše rodina je v pořádku, tak máte splněno a zasloužíte poděkování. A víc už dělat ani nemusíte. Můžete samozřejmě, ale nemusíte, máte splněno, protože vaše rodina je pro národně nastavená. Ale pokud se nacházíte v situaci, že třeba potají, nebo skoro potají, čtete Aeronet, skoro potají, posloucháte Svobodný vysílač, aby nedej bože se vaše vnučka, nebo nedej bože váš syn dospělý, nebo dospělá dcera nedozvěděli, že něco děláte na té zlé, proruské, prokranalské alternativě, takže by vás sprdli. Tohleto se stává totiž. Máme vlastní zkušenost s tím. Mimochodem. Takže tohleto je potom problém. Kdy ve vlastní rodině máte přeprogramované děti, které neuznávají národní teze, které vás považují za zločince, že posloucháte alternativu a rodiče se bojí před vlastními dětmi, přesně jak říkala Sibyla, prorokovala. Dítě bude mít strach a bude se bát a bude opovrhovat vlastními rodiči. To je, no, přesně v té fázi se právě nacházíme. Jo, kdy píšou lidé, já vás podporuju, nebo tady to, ale hlavně, aby moje dcera se o tom nedozvěděla. Tak, jo, ale víte, to už je infikovaný vnitřní kruh. Už je infiltrovaný, to znamená globalisté infiltrovali vaše děti v rámci školní výuky, děti už jsou dospělé, už s tím nedokážete nic udělat. Tam to je smutné samozřejmě, ale vy bojujete dál, to znamená šíříte informace a jsme za to moc rádi, že pomáháte sdílet informace, ale pokud nepřítel pronikl do vašeho vnitřního kruhu obrany, vaší tradiční rodiny, kdy se bojíte před vlastními dětmi říct, že čtete alternativu, kdy se bojíte něco sdělit vlastním dětem, aby se vám nevysmáli nebo vás neoznačili za nějakého blázna, nezačali vám to rozmlouvat, tak to je potom situace, kdy už se těžko dá potom něco jako dělat. Takže to, co my chceme dokázat, je, aby každý si ochránil svůj vlastní vnitřní kruh, pokud je to ještě možné. Protože dnes už jsou procesy tak daleko, že mnoho lidí nemůže ani před vlastními rodinnými příslušníky nebo svými dětmi nebo sourozenci říct, co mají na srdci a když jim to řeknou, dočkají se třeba posměchu nebo neuznání nebo nepochopení. To je obrovský problém. Ano. Já bych k tomu měl ještě jednu poznámku, protože mnohdy se musíme odpoutat od takového našeho pocitu provinění z toho, že vůbec právě propagujeme, prosazujeme alternativu před těmi oponenty, protože oni z těch jejich označení, protože oni si hrají svoji vlastní hru, nálepkování a tak dále. A já jsem si toho všiml, že mnozí vlastenci, národovci
alternativci mají pořád jaksi, jakýsi pocit provinění, že se musí na každém kroku ospravedlňovat, kde vůbec tu informaci sehnali, protože když něco uveřejníte na Nově ve Střepinách, tak nikdo se neptá, kde tu informaci uveřili. Prostě je to v televizi, je to pravda, je to fakt. A když to ověří, když to v podstatě s ním přijde alternativa, tak pořád ti alternativci někteří mají pořád jakousi tendenci se omlouvat, ospravedlňovat, kde vlastně to sehnali a skoro se i omlouvat, že to musí říct, ale prostě je to tak, není to pravda, musíme opravdu mít tu hrdost informace šířit, mít vlastní zdroje, umět je prezentovat a neobávat se a nespadat pořád pod tu jejich hru, že se musíme neustále jaksi vymlouvat z těch označení a dokazovat pořád nikomu, že nejsme ti konspirátoři. Prostě nejsme, to je fakt. Oni to hrají, oni tu hru hrají, my ne. My s tím nemáme problém, to říkají oni. A pořád tím pádem nepřistupovat na tu jejich hru, jak se pořád omlouvat z toho, že nejsme vlastně ti konspirátoři a tak dále. A druhá věc, vnitřní duch rodiny, další věc, jít k volbám hlavně, teď 5. 6. října, prostě volit, nesedět na zadku, volit. To je také další věc, co s tím můžeme dělat. A já už nebudu zdržovat. No, máte další telefonát, určitě, Petře? Nejsme ti konspirátoři, to nejsme. Já vás vítám ve vysílání, ano, pojďte, můžete hovořit. OK, tady je René z Koloráda. Já jsem akorát chtěl říct, že Trump včera pozval Putina do White Houseu, už se to vyjednává, a co se týče meetingu ve Finsku, tak senator Rand Paul řekl a vychválil Trumpa za to, co udělal, a i s jeho otcem, co udělal ve Finsku. To je všechno. To se chce říct. Děkujeme. Díky a zdravím do Koloréda. Děkujeme. Hezký večer. Děkujeme. Tak je zdravíme. Zdravíme do Aspenu. No. Teda jako do města, no. Ne, do té neziskovky. Já říkám, pokud dojde k návštěvě Vladimira Putina v Washingtonu, v DC, to si nedovedu představit. No. To snad člověk, aby si vzal dovolenou a díval se na to. CNN se asi rozteče jako zmrzlina na slunci. To prostě, to bude rozpad společnosti. To prostě nedovedu si představit. Prostě Putin prostě v Bílém domě. Tam budou mít strach, že to basadí někde štěnice. To prostě, ale chápete, pokud tohleto si dokáže Trump prosadit, tak to bude jako určité znamení posilování jeho pozice. A do značné míry to bude jakýsi bod přelomu, protože když oni se setkali v Helsinkách na neutrální půdě, mělo to nějaký význam, mělo to nějaký politický přesah, ale nebylo to ještě tak tvrdé, nebyl ten vzkaz tak tvrdý, protože Trump si ještě nemohl dovolit jet přímo do Moskvy. To nemohl. Takže muselo to být na neutrální půdě, protože to už by mu neprošlo, jinými slovy. Ale pokud se teď ukázalo, že chemie tam funguje mezi nima, tak pokud by tedy k tomu došlo, že Trump by skutečně dokázal prosadit návštěvu Putina ve Washingtonu, no tak to by bylo vlastně zabetonování a potvrzení toho, že Trump získává pevnou, nebo ne pevnou, ale trochu více pevnější pozici než normálně. To by bylo opravdu velkým úspěchem, obrovským úspěchem pro Trumpovu administrativu. Nedovedu se představit, že by mu to povolili, že by z toho nějak jásali, ale jako oni asi mu to nebudou moc zakázat, nebo nevím, co by se stalo, kdyby mu to zakázali, ale bude to zajímavé určitě sledovat, jak se to bude vyvíjet. Tak máme do vysílání Honzu, posluchače, který se nám dovolal. Tak Honzo, pojďte, jste ve vysílání, vyjádřete se. Dobrý večer, zdravím pana VK. Mám pro něj velice pozitivní zprávu, abychom to trošku odlehčili. Měl jsem zde firmu z firmy Centrum na prezentaci mých webových stránek, tak jsem se jich zeptal na tu jejich cenzuru. Oni se jakoby proti tomu distancovali a ta mladá paní byla poměrně jako mladá, kolem 30 let,
a začala mi říkat, no to víte, to jsou takové ty weby, ono to může být zavirované, nebezpečné, já jsem jí oponoval, že samozřejmě to zavirované není. A že v podstatě tohleto zahazování těch e-mailů, že to je prostě, že se mi to nelíbí. A co pro to budou dělat, aby jsem já pak u nich mohl inzerovat, že cenzuru nepodporuji. A ona mi řekla, no víte, oni tam šíří takový ty propagandistický informace a tohleto. A já jsem jí říkal, víte, o čem je cenzura, že to je vlastně o svobodě názoru a i kdyby říkali co největší kraviny, tak přece nebudu poslouchat jenom jednu stranu a potřebuji nějaký protinázor. No a paní mě úplně nepochopila, takže nevím, co měla teda za školu, ale díky vám jsem vlastně neprodloužil centrum reklamu kvůli té cenzuře. Tak to je přesně. Tak a jinak pak, kdybych ještě tak otázku, jestli mohu? Mm-hmm. Ano, povídejte. Ano, položte otázku. Hlavní otázka je taková, že já si myslím, že paní Merkel byl prezentovány ty utečenci, že vlastně ty Němci jsou proto, aby ty utečenci šli do Německa a že ve skutečnosti to bylo podstrčeno a že jí to má teoreticky v budoucnosti pak v delší době zdiskreditovat. To je jenom moje domněnka. Co se o tom pan VK myslí, to je vše. Děkuju moc, hezký večer. No, děkuji za dotaz. No, díky. Co s tím můžeme dělat? To je přesně ono. No, no, no. Co se týče tady vlastně co probíhá, tak víte, Angela Merkel je v pozici, je nebo v podobné, nebo ve stejné pozici jako Andrej Babiš, to znamená v pozici státní manažerky. Jejím cílem je dovést firmu ke krachu. Teď nemyslím jako Německo, ale jako projekt současné Evropské unie. To je cílem mimochodem všech politiků, evropských politiků, kteří jsou dneska u moci, mimochodem. A perestrojka, přestavba globalistická, bude vlastně spočívat v tom, že musí zaniknout národní státy, ale nelze je k tomu nějakým způsobem donutit. Oni by rádi, ale donutit je nelze, s výjimkou donucení takzvaných, řekněme, benefitů. To znamená, vy, když se nebudete více integrovat, nedostanete dotace Evropské unie, nebudete mít prebendy. A když nebudete se integrovat, my vám omezíme volný obchod, řekněme, omezíme vám přístup na společný evropský trh vašeho zboží a tak dále. Jsou ty nátlakové mechanismy. No ale na některé země to působit nebude a ty země, které se nebudou chtít integrovat, ty spadnou nebo ty vypadnou z Evropské unie, ale protože neexistuje něco, čemu by se dalo říkat mocenské vákuum, ty země, které vypadnou v Evropě, se automaticky dostanou do vlivu amerických neokonů. To je na tomto tragické. Proto vidíme u Polska, vidíme to u Maďarska, vidíme to teď, no, i když s velkým, řekněme, sebezapřením musím uznat, že začínáme ty signály chytat i ze Slovenska. Viz teď ty stíhačky F-16, ta kauza celá, takže oni, nebo z toho je jasně vidět, že neexistuje něco, co, čemu by se říkalo mocenské vákuum. To znamená, čím více se odchýlíte od Evropy, tím více nadbíháte Američanům. A obráceně, čím více jdete proti Američanům, tím více se přikláníte ke globalistické Evropě. Nic mezi tím v podstatě jakoby ani neexistuje. A ta třetí cesta, kterou alternativa prosazuje, cesta pro národního ukotvení, ta vychází právě jenom z vnitřního rodinného kruhu. To znamená z dlouhodobých procesů a řízení na první prioritě vychování nového národa. Národ, který byl vychován, už nelze převychovat. To zkoušeli jiní kádři a nepovedlo se jim to a různí Hitlerové a další. A víme, jak to dopadlo. Takže pouze nové generace lze vychovat k novému obrazu a to je běh na dlouhou trať. My teď hovoříme o tom, co můžeme dělat teď. A teď můžeme pouze korigovat procesy globalizace. To znamená obrušovat hrany, zpomalovat rychlost těch procesů globalizačních a ukazovat lidem, aby chránili svůj vnitřní rodinný kruh, tradiční rodiny, aby nenechávali výchovu dětí na státních globalizovaných institucích, aby co nejvíce a nejdéle chránili vnitřní kruh. Nic jiného teď v této chvíli dělat nejde. Takže co se týče Bakaly a jeho serveru,
já říkám, pokud někdo přistupuje k cenzuře tímhle tím způsobem, no tak nepoužívejte servery Centrum.cz a další, jako je Atlas.cz nebo Volný.cz, a přejděte na nějaké servery, které necenzurují, které nezahazují poštu, které nevysílají a neodesílají hoaxy o možném nebo o možné přítomnosti viru na nějaké webové stránce a podobné nesmysly a lži. Zkrátka přejděte na jiný freemailový server a tím je to vyřešené. Tak vy máme dalšího volajícího, tak prosím, jste ve vysílání, můžete se vyjádřit. Haló. Ano. Tak už jste ve vysílání, můžete se vyjádřit. Výborně, tak děkuju. Povídejte. Jo, tak můžu položit otázku, jo? Ano. Výborně, tak já bych chtěl zareagovat. Dobrý večer, všichni zdravím, tady Ondřej Kůšek z Pardubic. Já chci zareagovat na předchozí nějaký určitý relace, kde se probírala ta otázka toho začlenění těch jednotlivých etnik do Evropské unie. A kdyby teda oni chtěli čistě jenom skřížit gen, tak by nějakým způsobem nešlo o to, aby byli zároveň nábožensky orientovaní jako na islám, ale mohli by třeba vybrat křesťany, který by to nějakým způsobem nijak jako nenarušili, jo. A tak myslím to soužití těch různých jako etnik. A to je ta první věc, že vlastně nebo mohli třeba udělat imigraci z Jižní Ameriky, nebo já nevím, bezproblémový regiony, jako třeba Ukrajina, ale i nějaký v tomhle tom duchu, jako třeba Arméni, kteří jsou taky křesťani, takže to nemuselo být z toho světa čistě islámského, kdyby šlo o tu genetiku, takže o genetiku nejde, jde o to skutečně vyvolat napětí a ty třenice mezi těma civilizacema, aspoň takhle bych tu otázku chtěl směřovat. A druhá věc je na občanství, na původ občanství v 15. století za husitství to bylo definované v období na konci vlády Karla IV., že kdo je Čechem, a Čechem je ten, kdo je po otci i matce Čech, což bylo velice tvrdý, bylo to vymezení vůči německému živlu, a aby se český živel jako měl vlastně integritu. A já se teda chci zeptat, co si o tom myslíte, protože dneska dostanete občanství na základě toho, že se narodíte v České republice a na tom teritoriu, což je málo, mělo by to být i pokrvi, protože to je genotyp a nějaký vědomí národa. Tak k tomuhle tomu mám tu otázku číslo 2 na to občanství v souvislosti s potomky nebo s otec, matka. Tak a to je všechno. Já vám si moc hezký večer a mějte se pěkně. Děkujeme za dotaz, nashledanou. Jo? No, taky děkujeme za dotaz. No, tak na tu první otázku, jak je to vlastně s těmi jednotlivými genotypy a jejich mísením, já se obávám, že to je na příliš dlouhou diskuzi, na to teď už nemáme čas. Z jakého důvodu, proč Arabové, proč zrovna islám, proč ne třeba, nevím, Slované z východních zemí. No, dovedete si představit, že by do Evropy přišlo více pravoslavné krve? To by byla tragédie pro globalisty. Nemůžou dopustit, to by bylo, protože s tím by přišla do Evropy i ta část slovanské, východoslovanské krve, která je odbojná, která je nepoddajná. Znamená, přišla by ruská krev. To oni nemůžou dovolit, takže z toho důvodu. A co se týče Arabů, no Arabové totiž přinášejí do Evropy kromě změny barvy pokožky i něco jiného, a to je jejich kultura. Jejich kultura je vysokousporová. Je naprosto v souladu s novým myšlením takzvaného ekologického světa, malá spotřeba. To znamená, ti Arabové se starají o své vlastní rodiče. Oni nemají pro ně, stát nemusí vynakládat žádné sociální dávky, žádné důchody, nic. Protože v islamizované společnosti se o staré lidi a o rodiče a prarodiče starají vždycky rodiny. To znamená, ty systémy řízení, které jako bychom my měli nějakým způsobem jakoby obdivovat, protože když my preferujeme tradiční rodinu, tak bychom řekli, no tak oni mají taky tradiční rodinu, jenže arabská rodina je nahony vzdálená té tradiční západní rodině. Tradiční západní rodina, jejím cílem je uchovávat kulturu a řekněme určité zvyky
a obyčeje, protože s tím je nesený, nebo s tím je nesená úloha státu. Když přijde arabská rodina, tak jejich cílem je šíření islámu. To znamená expanze. Nikoliv zachování životního prostoru. To je něco jiného. Takže já vidím, nebo můžeme sledovat, že nasunování islámu hned splňuje několik cílů. Jednak samozřejmě změna genotypu, dále přeměna kultury a za třetí systém globálního chudnutí, protože nasunutím migrace dojde de facto k indukci chudnutí. To znamená, do společnosti se začne nasunovat chudoba. Stále více a více lidí bude nezaměstnaných, protože více a více práce budou přebírat stroje. A tam, kde stroje nebudou v rámci čtvrté průmyslové revoluce, tam bude nekvalifikovaná pracovní síla. A o ta volná místa se strhne obrovský boj. S tím souvisí proces simplifikace a nepotřebnosti vysokého vzdělání. Hloupnutí národů, hloupnutí civilizací, protože pro vysoké vzdělání na, řekněme, vysoké úrovni už není potřeba, není užitku, není upotřebení. V multikulturně překreslené společnosti. Takže to jsou komplexní procesy, proto nasunování islámu splňuje pro globalisty více cílů, než jenom jeden jediný. To je všechno, co se dá k tomu říct. Vidím, že máme 22 hodin. No, poslední dotaz. Uzavřel, předal bych ti slovo, Vítku. Jasně, má Petra říká, že to je na poslední dotaz, tak vezmeme ještě poslední telefon. Mhm. Tak prosím, jste ve vysílání, pojďte velmi stručně, protože čas nás tlačí. Já vás všechny moc zdravím, pozdravuju z Londýna. Mně se vám těžko hrozně dovolat, možná ne takový dotaz, ale spíš konstatování. Žádně vás poslouchám. A proč tady vyhrál muslim jako je teďkou, ale premiérem, mérem Londýnu, protože oni to dělají úplně jinak. Totiž oni si sbírají ty hlasovací lístky, protože tady může poštou, může osobně i tak dále. Takže oni vysílají svoje lidi mezi sebou, pozbírají to mezi domácnostem a jedou to odnes na ten volební úřad. Bohužel, což u nás lidi bohužel nevolej. Já pocházím z Polska, žila jsem hodně dlouho v Čechách a vidím, co se děje, ale nevím, chtěla bych slyšet komentář jako kde je dneska klid, bych chtěla vědět. Co můžeme udělat, jak se bránit? Bohužel lidi jsou slepí, musím konstatovat, tak jak říká pan Deka. Lidi nechtějí slyšet, bojí se mluvit, anebo prostě tomu nerozumějí. Děkuji vám moc krát. Nashledanou, pozdravuji ještě jednou všechny. Hezký večer, dobrý den, děkujeme. Děkuju. Také děkujeme. No, to je skvělé, že máme posluchače i na britských ostrovech. No, co k tomu říct? Britský volební systém, no to je varianta, nebo to je kauza sama pro sebe. Samozřejmě, pokud tady probíhá to, co paní právě popisovala, tak to je něco neuvěřitelného. Ale jak se proti tomu bránit? No, pokud paní chce slyšet, řekněme, radu pro svůj životní prostor, kde teď žije, tak já se obávám, že Velká Británie už tam už není cesty zpátky. To už je islamizovaná země, tam už není to už je za bodem návratu. To už tam už nelze vůbec nic změnit. Když se budete ptát, jak to řešit, tak některé cesty, které jsou třeba přístupné pro mladé lidi, přicházejí v úvahu, to je emigrace. Samozřejmě, to je jedna z možností, která je dostupná pro mladé a mladší ročníky, to jistě. Hned, jak se někdo zeptá, do jakých zemí emigrovat, tak ještě jich několik je, země jako Nový Zéland, momentálně ještě také Austrálie, která má silné protimigrační zákony, ale velmi přísné migrační zákony pro kohokoliv, nejenom pro migranty z arabských zemích, ale pro kohokoliv. Takže několik těch zemí ještě je, Island například, ale do značné míry ta globalizace v dnešní době už je tak daleko, že nelze už jenom utíkat, že lidé musí začít chránit svůj životní prostor, ale problém je, že vojáci, kteří se nechtějí bránit, tak neubrání Bastilu. Neubrání pevnost.
to už je vyloučené, protože není to zbraň, není to puška, která bojuje, ale je to odhodlání vojáka. A pokud lidé jsou odhodláni už se nebránit, a vidíme to na volebních výsledcích, vidíme to ve společnosti, tak jediné, co můžeme dělat, je ochrana vnitřního kruhu. To znamená stáhnout se do obrané pozice a vsadit na dlouhodobé procesy. To znamená vsadit na ochranu vnitřního kruhu, rodiny a vědět, že z toho mojeho dítěte nebo z té naší rodiny, z těch potomků vyrostou lidé, kteří budou prosazovat myšlenky ochrany národních tezí. A ti to dokážou. Ale to jsou dlouhodobé procesy, které mnoho lidí nedokáže pochopit, nedokážou se k ním odhodlat, anebo u mnoho lidí už je pozdě. Jejich děti už jsou dospělé, ale tam už nelze nic změnit. Takže já nemůžu dát jednoduchou radu, jak toto řešit, pokud už jste v této pozici, že už nemůžete svůj vnitřní kruh změnit ani ovlivňovat vlastní rodinu, protože pokud žijete někde v nějakém prostoru, který je zvenku, z druhého a třetího kruhu islamizovaný, někde v Sheffieldu, někde v Londýně, na East Endu, tak tam už jenom de facto sledujete potom cesty, jakým způsobem ochránit svůj životní prostor v daném časovém období, který vám ještě zbývá po dobu zbytku vašeho života. To už potom není nic veselého samozřejmě, dívat se na to touto perspektivou. Ale pokud lidé jenom trochu mají ještě možnost ovlivňovat procesy okolo sebe, to znamená okolo své rodiny, když ne u svých dětí, tak aspoň u vnoučat vašich dětí, tam ještě ty procesy ovlivňovat můžete dokonce výborně a skvěle. Pokud vám to ovšem vaše děti dovolí, takhle ovlivňovat vnoučata mimochodem. To je na jinou diskuzi. Takže tam všude můžete působit. Ale co se týče ovlivňování názoru cizích lidí, někde v tramvaji, někde v práci, v zaměstnání, ve škole, tam už je pozdě, tam. Ty už jsou nastavení. Museli byste totiž sami být na vysoké prioritě řízení, na jedné z vyšších priorit řízení, museli byste být mediálně známí, museli byste mít určitý vliv, abyste mohli ovlivňovat vnitřní uvažování jedinců, abyste dokázali přeprogramovat některá rozhodování. Tohle to nedokážou už v dnešní době ani politici. Ani celebrity to nedokážou, protože lidé mají nějaké uvažování, mají nějaké vnitřní přesvědčení a reprogramování vnitřního názoru, to je prakticky vyloučené i pro největší odborníky a největší mediální magnáty, kteří vynakládají miliardy dolarů na to, aby ovlivnili nějaké veřejné mínění. To už není možné. Podívejte se, nejlepší příklad byly americké volby, prezidentské volby, kdy ani miliardy dolarů, ani veškerý americký mainstream na čele se CNN nedokázal přeprogramovat americké voliče, aby volili proti Donaldu Trumpu. Takže jak byste vy mohli přeprogramovat myšlení třeba českých nebo londýnských nebo anglických spoluobčanů? To je naprosto vyloučené. Takže já apeluji zaměřit se na vnitřní kruh, na rodinu a na nejbližší, na rodiny, na své děti a na vnoučata a tam působit k upevňování pro národních tezí. Takže tímto bych to uzavřel, dal bych ti závěrečné slovo, Vítku, a rozloučili bychom se. Já bych jenom doplnil, VK, že kromě vnitřního kruhu rodiny samozřejmě je důležité i sakra přijít k těm komunálním volbám, které nadcházejí, protože pokud chceme ovlivňovat nejbližší procesy kolem sebe, tak je důležitý komunál, který je přímo jaksi navázán na náš životní prostor, tam, kde žijeme, tam, kde chodíme ven, tam, kde chodíme na procházky, tam, kam chodíme do práce, kudy chodíme do práce, co se děje v našem městě nebo v naší obci a tak dále, takže je potřeba opravdu volit, protože potom si můžeme dočkat toho, že Žít Brno bude mít takovou sílu v Brně, že si bude zvát na vlastní triko v rámci samosprávy kraje migranty, kremigranty přímo z Itálie. Takže to je důležité a já se s vámi rozloučím, vážení posluchači, děkujeme vám za přízeň, děkujeme nám, že nám voláte
My jsme tu měli i zahraniční hosty, telefonáty, jednak tedy z Koloráda, jednak i z Londýna. To skvělé, děkujeme, že nás posloucháte a budeme se těšit samozřejmě na příští pátek od 19 hodin, kdy přineseme další informace. Uvidíme, co se tento týden stane, jestli nastane opravdu ta tolik možná pro někoho vytoužená okurková sezóna, anebo jestli se bude dít zase další věci. Já se obávám, že se toho bude teď dít opravdu hodně, že žádná okurková sezóna nenastane. Takže to je ode mě všechno. VK, já bych jenom poprosil opravdu pětiminutovku v rámci koordinace článku jednoho, jestli bys počkal, a to je ode mě všechno. Děkuji Petře za vysílání a VK, ještě máš slovo na rozloučku. No, já se také rozloučím, také vám popřeji krásnou dobrou noc nebo krásný pěkný večer, jestli si ho chcete prodloužit. Uslyšíme se opět o 19. hodině příští pátek, opět přineseme nová témata a budeme probírat nejaktuálnější události a informace z domova i ze světa. Takže já se loučím a všem vám přeji krásnou dobrou noc. Tak a já jenom na rozloučenou přečtu krátký vzkaz. Bratislavě šéfu je Nesrovnal, nie je to sice Čech, ale jsme už na polské cestě. Tak pánové, děkuji vám oběma, že jste byli opět skvěle připraveni. Děkuji všem, kdo volali, děkuji, kdo jste nás poslouchali. A za chvilku už budeme pokračovat zase ve studiu Midgard dalším pořadem. Takže na rozloučenou jednu hezkou písničku.